Konečně jubilejní 30. díl. Kluci, sorry, jsem to takhle odpálil rovnou, ale musel jsem to říct. Šetřili jsme si to krásných 30 dílů. Co prostě jubilejní na 30? Ne, je to hezký číslo. Je to kulatý. My to říkáme každý díl, takže je to úplně v pohodě. Že máš jubilejní, možná tě mám koupit něco drahýho. To jsem neříkal. Aha, mohl bys to říct, ale. Ale koupil jsem. Teďka mi koupil krásnou takovou lampičku v podobě Ghosta z Pac-Mana. A co si koupil 30 letýmu Vortexu? Nic, protože Vortexu není 30 let, ale pouze 30 týdnů. A to stačí a máš krásný téma, budeme spojovat God of War, což je věc, ke který vyšla i recenze. Jak jsi to udělal? Krásný dárek. Kromě God of War, tady bude ještě Honza Modrák, se kterým jsem spovídal krásných 40 minut, myslím, že to byl docela dobrý rozhovor. Jako tradiční, samozřejmě, neděláme špatný rozhovor, tak jsou jenom dobrý rozhovory a dobrý hosti. No, my to moc neskazíme. Pokud jste na začátku a jako necítíte potřebu přeskočit to, co říkáme my a jít hned na ten rozhovor, tak během našeho povídání o God of War a ještě Excelových hrách, nebo jak tam namícháme, tak jako fakt se připravte na perfektní povídání o tom, jak fungují časopisy v roce 2018. A spoustu fakt skvělých zajímavých věcí. A řekl bych, že i docela věcí, o kterých spoustu lidí třeba do dnešního dne jenom spekulovalo. A nám to tady takhle Honza pěkně jako vlastně sdělil a propálil. Takže určitě se máte na co těšit. Takže... Je to právě druhá největší bomba tohohle týdne po tom, co se zjistilo, že ta biatloniska má anorexii. Měla. Ale ona si sama nebyla jistá, protože říkala na půl, že nějakou bulimii. Ono je to promo, co jsem pochopil na její knihu. Bavíme se o Gabriele Soukalové, vlastně Koukalové teď už, protože si vzala Koukala. Že je to údajně promo na její knihu, tak jako částečně. V sociální bublině se to strašně řeší. Dneska, v mojí taky, dneska ještě vypluli na povrch jako další nějaký střípky z té knihy. To sleduju. A s tou Vítkovou, jak se nemají rádi. Samozřejmě. No a hlavně, jak po ní házeli jabko, když jim bylo pár let. Když jim bylo 5 nebo 6 let, protože ta Vítková na ní žalovala a ona ji potrestala tím, že nemohodila jabko. Dokonce tam v té citaci je, že donášela rodičům. No a taková já, ta Vítková byla zajímavý věci. Že jednak jsou to dvě teda věci, jako obě jsou pravdivý. Úplně spolu nesouvisí, ale v tom souvětí byly daný tak jako k sobě, řekl bych téměr záměrně, možná v tom taky uvidíte určitou souvislost. A sice, že jednak teda si ráda dopřála jako intimního kontaktu před závodem, že teda nevěří na to, že by ses neměl jako vysilovat před nějakým jako sportovním výkonem. Aha. A navíc, že jak pořád zvracela a strkala si ty prsty do krku, takže úplně ztratila jako dávicí reflex. Ale úplně. Já nechci, aby to pokračovalo, kam si myslím, že to pokračovalo. Ona pak musela právě si strkat do krku kvůli tomu zvracení třeba jako lžičku nebo tušku a tu dokonce spolkla tu lžičku. Úplně tady byl rentgen takhle, jaký to museli vytáhnout. Fakt, no, že jí spolkla, ona se tam jako dusila, pak musela jenom k doktorovi, aby jí to vytáhli. A pak jsem teda ještě jakoby například chat zaregistroval, že její kolegové z toho reprezentačního týmu, jak právě ona tam trpěla různýma těma ústrkama, nebo to tak jako prezentuje, tak například ji jakoby ponížili, jsem to pochopil v jejich očích, teda ponížili, tím, že jí před cestou na letiště, nebo na tom letišti před odbavením, vložili vibrátor do zavazadel a ona pak byla jako konfrontovaná, že na takový přepážce, kde ti ty zavazadla kontrolujou. Že vlastně a to všechno jako... v té knize? To všechno v té knize je. My jsme dokonce tu knihu teda jako, já už jsem ji držel v ruce, ne že bych si ji koupil nebo byl pro ní v knihkupectví, ale že právě kolega ji přines, protože byl pověřen úkolem vytáhnout z ní ty největší jako největší špínu. Pikošky. Ale jinak je to jako hodně, hodně zajímavá jako situace, musím říct. A my to tady trochu jakoby zlehčujeme a já musím říct, že jsem celý ty věci takový jako hodně jako skeptický a myslím si o tom svý, ale to asi úplně není jako v záběru Vortexu a toho, čemu se věnujeme, tak to asi nebudeme jako to podle povídání jako protahovat, ale musím říct, že teda kromě této zpovědi, ta Honzova jakoby je, ne tak můžeš na to dávat, ta Honzova je druhá nejlepší, nebo jako nejvážnější. Honzova věc, kterou tady řekne, je samozřejmě super, já jsem krát chtěl říct, že teď jste viděli v přímém přenosu prvního sponzora našeho pořadu, teď jsme udělali krátkou recenzi na filmu Gabriely Koukalové. Na Koukalovi, že jo, oni mají i ten web, ano. Koukalovi, Koukalová, že jo. Tady, mimochodem, když si objednáváš tu knihu, tak je hrozně legrační, že ta celá stránka jako je jakoby o ní a pod tím si dá něco jako placená inzerce. I Petr napsal knihu, něco jako kdyby jsi to udělal ty, že blablabla, jo, kupte si jinak, prostě Gábina Koukalová. I Petr napsal knihu, jo, a tam je prostě o té rakovině varlat a tak si může zase přečíst a tak. Krásný.
No a kromě, je to zajímavé. Kromě knížek a, kromě... a Kratose tady máme ještě téma, který zde nakousnul. Já jsem si vyzkoušel pár, jak se hrajou hry v Excelu. Je to dost vtipný, je to, je to vtipnější, než to jako zní ještě, což je co říct. Já jsem pod dojmem toho, že si lákal, že to jako chceš probrat, nebo že tě to napadlo, to super, tak jsem to... si o tom něco přečet. Zjistil jsem, že to je jakoby už opravdu hezkých pár let starý fenomen, aby jsem byl překvapený, co všechno tam vzniká, že to bylo RPGčko, Monopoly, portovaný hry, jako bludiště. Portovaný. Já jsem dneska hrál Mortal Kombat v Excelu, kdo to může ty dneska říct, jako, kdo to může říct? Ne, to asi vidíš, proč tak makají na těch makrech a to, já jsem dokonce jeden titulek z těch byl, že jako, já nevím, v Excelu, vzniklo propracovaný RPG, vyrobil ho účetní, jo? No, něco takový, že prostě to, jako, že jaký to, lidi se stanou programátorama Excelových her, že jo? Prostě ty největší prostě cifršpioni, no, prostě celý den bouchají prostě ty numera. Proto jsou ty přepážky na poště vždycky zavřený, ty dvě, protože tam prostě ta pošťačka tam vyvíjí RPG, prvorepublikových počítačích. To Česká pošta zadává, jak oni si furt stěžují, že musí prodávat ty losy, že musí nabízet to pojištění, ten účet, tak tohle právě o tom se moc nemluví. Tak právě pošta vlastně je nutí, že když oni zrovna nepřijímají a nevydávají zásilky, aby programovali další jako světy pro tyto ty RPGčky. Jasný. No, takže i o tom si budeme povídat, taky o God of War a určitě o dalších věcech. Jirka má tady pro nás připravené takové jako takové témátka, v rámci kterých se možná tak nějak jako vyjádříme k tomu, jak vlastně hrajeme hry a co nás na tom baví a vlastně nebo co možná nikdy i nebaví. Každopádně už pro nás nechme tohle to hodně rozklížený úvodní okno bej, tak ho zavřem a jdeme na první téma. Pokud nevypukla apokalypsa, tak když sledujete tenhle ten Vortex, tak pokud ho sledujete v premiérový den, tak se v kalendáři dá nalistovat pondělí. A to znamená, že už několik dní je na našem kanálu k dispozici videorecenze na God of War, super očekávanou exkluzivitu pro PS4, reboot, velmi, velmi známý série. Tu videorecenzi, co se týče obsahu textu, měl na svoje vědomí Honza Konfršt, zpracovával jí, co se týče střihu, tady Zdeněk, ale ty si teda se nevěnoval jenom zpracování té recenze, ale sám si tu hru zahrál. Hele, nemůžete po mně jako chtít, abych si to odepřál, protože jako je to jedna z nejočekávanějších her, potvrdilo se to v těch prvních recenzích, ostatně i v recenzi Honzy se potvrdilo, že to očekávání nebylo úplně lichý. Čekal jsi to mimochodem, že ty známky budou tak vysoký? Jo. Myslím, i třeba předtím, než jsi to zahrál, jako jestli ty tvý očekávání bylo od té hry takový vysoký. Po tom prvním videu, který jsme vydali na téma God of War na Vortex kanále, to znamená takový ten souhrn z té vlastně postavený na tom b-rollu těch záběrů, který dostali novináři pozvaný na tu preview akci, tak jsem začal tušit, že opravdu jako tahle ta hra může mít hodně podobný efekt, jako měla ta úplně první hra, jo, protože ono to hodně kopíruje, když to vezme kolem a dokola, to hodně kopíruje prostě ten příběh, ta první hra úplně a tahle ta aktuální, to, že vyšla cca rok a půl, dva před koncem vlastně existence nějaký verze té konzole, v případě jedničky God of War, samozřejmě PlayStation 2, tady jsme teoreticky už taky rok a půl, dva možná od nějakého domnělého nějakého jako konce PS4, takže obě ty hry jsou schopné opravdu jako vytěžit maximum, jo, jak to vždycky na konci toho životního cyklu bývá. Takže po technické stránce naprostá jako super věc. Pro Sony v té době to vlastně bylo dobrý i proto, že dostali hlavního hrdinu, který je dospělej, ten příběh byl takovej jako filmovej a v té době se to začalo tak jako lámat, jo, v roce 2004, kdy vyšel God of War, že jo, vyšlo, já nevím, GTA San Andreas, vyšel Metal Gear Solid 3, Half-Life 2, hry prostě s příběhem, který byly dospělý nebo minimálně se tak tvářili a prostě i Sony najednou měli nějakého svého jako vážného dospělého hrdinu a tady najednou je to vlastně úplně přesně to stejný v tom trendu jako těch ještě vážnějších her, ještě víc jako hrajících na právě takovou tu jako úpěnlivou notu, třeba i jako otec-syn, vztahy a podobné věci. Takže jo, jako já jsem začal cítit, že tady se rodí něco fakt zajímavého a ten výsledek, já teda nejsem v té hře nějak extra daleko, protože jsem trochu se přecenil, povím za chvilku, takže mám, já nevím, odhrano třeba 8 hodin, 7 hodin, ale musím říct, že prostě je to fakt dobrý, je to hrozně příjemně se to hraje, je to příjemná výzva, perfektní věc, fakt jo. To, co napadá všechny fanoušky, kteří na to čekají vehementně, je to pořád ten dobrý God of War přes všechny ty změny, kterýma vlastně ta hra prošla?
Hele, je to jiný God of War, to jako bez debat. Není to taková ta tradiční hack and slash věc z roku 2000 a něco. Takže není to prostě takový to klasický, taková ta klasická honba za tím udržet ten násobič. Kombo šílený. Jo, to kombo těch zabitých nepřátel, žádný číslo tam nevyskakuje. Jo? Prostě nebudete mít žádný počítadlo prostě aktuálně zabitých nepřátel v nějaký šňůře za sebou. Takže je to trochu jiný hack and slash. Je tam hodně velký důraz na ten příběh, který je příjemně propracovaný, není to jako žádný áčko, jo? Není to žádný prostě kultovní film, nedá se z toho vyextrahovat, ale je to jako moc, moc pěkně zpracovaný technicky. Myslím si, že opravdu tady, jak padá v té recenzi, se vývojářům ze studia v Santa Monice podařilo fakt jako dostat se úplně snad nejblíž k tomu prolnutí těch animací s tou hrou, jo? Že opravdu obě ty části vypadají graficky totožně, jo? Vůbec nějak se nekonkurujou, stojí prostě vedle sebe a je opravdu těžký poznat někdy, kdy už můžeš hrát a kdy už ta animace skončila, jo? Takže to je prostě super a v tomhle ohledu to hodně připomíná právě tu slávu té jedničky, takže v tomhle je to třeba stejný, ale hraje se to úplně jinak. Já nechci říkat, že to je Dark Souls, ale rozhodně to na tebe klade trochu jiný nároky než jako standardní akční hry z roku 2018, 17 a podobně. Je to takový úkrok stranou, příjemný, hodně. S tím, že to nový díl nebo reboot, to se nesou s tím nejen teda ty změny v designu nebo v těch mechanismech, ale celý to nastavení, protože ku příkladu změnili Dabera, hlavního hrdiny, teďka se týhle zhostil Tyrell, Christopher Judge, známý ze seriálu Hvězdná brána. A pochopitelně je to ten přesun teda na sever a využití té severské mytologie, protože panteon prostě řeckých bohů už byl zřejmě zdecimovaný do té míry, že nebylo koho dál zavíjet. Jednak by mě zajímalo, jak to funguje, ta severská mytologie a ty severské božstva. A v druhém plánu, jako jestli vlastně pořád je to God of War, i když teda si tady mluvil o tom, že se to jinak ovládá, ale ve smyslu jo, jakože si tam cítil tu kontinuitu, ano, to je ta postava o x let pozdějica, nebo to najednou na tebe působilo jako jinak, že se jako vypařila nějaká část toho kouzla. A nemyslím jako, že by to bylo k horšímu, ale prostě logicky tím, že se změnilo prostředí a atmosféra. No já myslím, že pořád je to Kratos, pořád je to jako ten polobůh, řekněme, do určitý míry vlastně v jednu chvíli i bůh, že jo, tak je to pořád on a vývojáři samozřejmě to respektujou, tu minulost jeho, a samozřejmě si s ním tak jako hrajou, takže jsou tam takový jako různý, někdy i úplně němý, bez jakýhokoliv mluvení, prostě momenty, kdy si řekneš, jo, tak on prostě to prožil, on jako opravdu byl na té jakoby hraně toho, jako jestli se zblázním z toho, že jsem sám zabil vlastně svoji manželku a dceru, nebo jestli opravdu u mě vyhraje jenom taková ta syrová nasranost, když to řeknu, a nějaká chuť po pomoci. A furt to tak jako řeší a ten vztah s tím Atrem, s tím jeho synem je takový jako taky hodně postavený na tom jako vzpomínání, různým jako bilancování, možná i taková jako určitá sebelítost, jo, která je možná až trochu jako arrogantní v případě toho Kratose. Takže jo, pořád je to on, pořád je to prostě ten akční hrdina. A co se týče toho světa, tak logicky, není to jako řecký panteon, nejsou to řecký bohové, ale se stejnou měrou, jakou ty si zasahoval do chodu těch řeckých božstev a prostě celého toho náboženství, tak to vlastně je i tady. To pojetí je teda stejný v tom, že jakoby oni k tobě promlouvají, že skutečně jakoby existujou, že jakoby řídí ty životy těch lidí a pověřujou tě, dejme tomu, nějakýma úkolama, nebo ty se mu můžeš vzepřít a tak dál. Já teda nejsem ještě tak nějak úplně extra. Jo, jasně, jako, já ani nechci jako hloubat příliš. Ale jako je to hodně podobný právě v tom ohledu, minimálně v tom populárně naučným, prostě vůbec jako obecně, tak jak jsme ho vnímali skrz seriály typu Xena, Herkules a podobně, že jako stejně tak jako v tom Řecku, tak i tady na sebe často ty bohové berou takovou tu normální tvář a že tam prostě potkáš, jo, a tak dále, že jakoby v tomhle hledu pořád to vlastně podobá týpek, to, že jo, má sebou vleče, sebou kladivo, přesně, a má pláštěnku. Ale je to jako dobře udělané, je to jako fajn. Někdo i jako zmiňoval prostě knihy od Gaimana a jako v tom, pokud se přečteš, takže jako do toho budeš trochu víc zase jako ponořený tím správným způsobem, jo. Takže jako není to žádná učebnice severské mytologie, je to překroucený, je to samozřejmě over the top v mnoha momentech, ale jako příjemně si s tím hrajou a nikdo o to nemůže očekávat, že to jako bude realistický. Nicméně, co jsem chtěl říct, a to je asi taková poslední věc, kterou tady budeme rozebírat, protože já se fakt necítím být jako nějak kvalifikovaný vůbec k tomu vynášet nějaký svoje vlastní soudy a ortely. Ta hra je dlouhá, má 30 hodin, jo, 35 hodin, pokud ji prostě chcete fakt jako nezvyklý hrát, je velká, fakt velká.
tak jsem akorát chtěl říct, protože na to se často lidi ptají a už určitě v době vydání tohohle Vortexu už asi o tom budou všichni jako vědět první, poslední, ale ta obtížnost je to hodně podobný, jako to bylo předtím, když si vybereš tu nejtěžší, což jde hnedka od začátku, tedy God of War obtížnost, tak už si ji nemůžeš snížit. Takže to se mi stalo, já říkám, zkusíme to, jaký to je, a to prostě snížím, vůbec mi to jako nedošlo, takže jsem začal hrát, prokousal jsem se nějak jako těma prvníma nepřátelema a k prvnímu bossovi, který tam přijde relativně záhy, dejme tomu po půl hodince hraní. Oni ty hry často i začínali takovýma boss fightama, takovým v tom prologu, že vždycky bylo něco úplně... aby tě to hned jako tady, srazilo na zem. Tady já ještě malinko odbočím, tady je dobrý to, že jako to není takový to, že by si zabojoval úplně s tím jedním z největších bossů a pak tě to vrátilo někam na začátek a 8 hodin si šel k něčemu aspoň trochu zdánlivě podobnému. Tady jich je fakt hodně a hned od prvního momentu prostě jako s nima bojuješ. Jo, takže jako je to jako udělání dobře. Nicméně došel jsem k němu, neporazil jsem ho, říkám, dobrý, snížím se obtížnost, nesnížím se obtížnost, takže jsem se zase musel vrátit zpátky do menu, nová hra a hraju to střídavě, no. Hele, hraju to střídavě na druhou a třetí obtížnost, protože když jsem říkal, že to není ta tradiční hack and slay záležitost a že to zároveň není Dark Souls, tak je to přesně něco mezi tím, což mě přijde hrozně příjemný a je vlastně fajn, že se někdo nebál a zrovna někdo jako studio v Santa Monice, který jako dělá mainstream, tohle je mainstream, tohle není nic hloubavého nebo něco, tak že se prostě nebáli té obtížnosti a ta je příjemně vyšší, je o trochu vyšší, než je zavedený standard a zejména v těch soubojích s bossy ti to připomene. Dark Souls a formovky obecně, že nejde jako bez hlavy do něj rubat, občas odskočit, ale opravdu fakt musíš koukat, jo, co on dělá, zapamatovat si, jo, že prostě po té, co skočí a udělá nějakou rázovou vlnu, tak ještě kolem sebe třikrát máchne, jo, takže ještě musíš chvilku počkat a teď můžeš teprve zaútočit, takže trpělivost do určitý míry, jo, a všechny ty kejkle s tou sekirkou a to, jak je to prostě dobře graficky udělaný a zvuk a hudba a příběh a ten vztah, jako je to fakt dobrá hra, jako fakt jsem překvapený, ale je to perfektní záležitost. Ale jak třeba do toho vstupuje ten vztah do té hratelnosti, myslím, vztah mezi Kratosem a tím synem, protože to byla jedna z věcí, kterou hráči měli tendenci vyčítat novýmu God of War, protože se snaží jakoby zavděčit tý nový vlně a naskočit na to. Jak to tady funguje vlastně ve smyslu toho, ty hratelnosti jako takový? Hele, v zásadě nějak jako, že by ti to obtěžovalo. Ty jenom velmi občas toho Atrea ovládáš trochu víc, než jenom, že mu dáváš příkaz. Takže když třeba v nějaký sekvenci, já nevím, musí střelit do nějakého prasete, tak jakoby kamera sklouzne z ramene Krata do nějaký vejšky toho Atrea a jako ovládáš jeho luk a on jako vystřelí, ale v zásadě jenom mu dáváš povel, jako teď vystřel, jo, a tak dál, takže on vždycky někde z dálky tam prostě obíhá nebo nějakým způsobem bere na sebe tu roli toho, kdo odlákává pozornost, jo, a jako možná přijdou boje, kde to bude hodně jako složitý, ale zatím mi nepřijde, že by to bylo něco jako výjimečného. Podstatný je, že se nikde neplete pod nohy a to si myslím, že jako bohatě stačí. A ta Atreova role je tam spíš než jako v tom boji a vůbec jako v té hratelnosti, je tam prostě spíš taková jako symbolická. Je to ta, která vlastně toho Krata drží jako u země, furt mu připomíná, že je to taky ten otec a taky člověk. Jo, a ten Atreus pak ještě tam luští nějaký ty runy a je ten chytrej de facto. Jasně. Jo, takže je to vlastně udělaný docela vyváženě, aspoň teda v rámci těch x hodin, který jsem odehrál. A myslím si, že takhle asi bude pokračovat. Když si odmyslíš to, že je přepracovaný ten soubojový systém, tak jinak bys řekl, že třeba jako poznáš, že ten Kratos zestárnul, že je to jako nějaká jako trochu jiná postava, nebo pomalejší, nebo jako hlodá do něj nějak ten věk, nebo prostě je to furt ten týpek, co jako na začátku dělá drahoty a pak se rozjede a všechny vykydlí. No, oni se snaží tu jeho lidskost promítnout do toho, že ne vždycky se mu všechno podaří v těch zakončovacích kombech, dejme tomu, tam opravdu ten Atreus musí jako skočit a já nevím, nějaký příšeře bodnout do ksichtu kudlu, aby Kratos se pustila a on pak jim mohl dorazit. Takže jako na tomhle se snaží ukázat, že je trochu zranitelný, ale hele, je to válečná mašina, jo, takže Vlátička se opět rozjede. Jako jo, je jako často fakt od krve, od hlavy až k patě, jo, zastříkaný krví, fakt jak kdyby holýma rukama porážel nějakou bachyni. A v tomhle ohledu prostě vidíš, že i v nějakých jeho, já nevím kolik může být, 50 možná, dejme tomu odhadem, myslím tím jako přepočítám na lidský věk, tak i v těch letech je fakt schopný se velmi hbitě otáčet a kosit cokoliv, co se mu postaví před sekirku, nebo před holý pěstí, když tu sekirku má zrovna odhozenou někde přes půl mapy daleko, takže pořád je to akční hra. Ono je to v té recenzi... Nezdolný Jarda Jágr spartských válečníků. Hele, je to v té recenzi řečeno dobře. Je to vlastně jako standardní, obyčejná akční hra, která má dobře nastavenou obtížnost a perfektní vizuální stránku s dobrým příběhem, která ji doplňuje.
Jo, a to samo o sobě samozřejmě není málo, tvoří to perfektní hru a skvělou věc, kterou by si lidi z PlayStation měli zahrát. Mimochodem, funguje to i na PS4, obyčejný a poměrně dobře, říká, že nemá to až takový jako... Tak oni to dlouho propad. Na ní prezentovali, jako, že když už jako se vědělo, že Pročko přijde na trh, tak se lidi o to hodně zajímali. Přesně. A v jednu chvíli bylo řečeno, to samozřejmě až v závěru už to neplatilo, ale že dlouho to prezentovali jenom na tom a to, co jste viděli, je z klasický P4 a lidi ani nechtěli uvěřit. Nakonec teďka se objevily i nějaký srovnávací videa, kde bylo vidět, že dokonce je to ještě navíc případ hry, která nejenže se nestane ošklivější po vydání, než se původně prezentovala, ale ještě zkrásnila v řadě ohledů, jo, což není vždycky samozřejmost. Je tam nějaký přepínadlo modů, jakože preferuju performance a preferuju jakoby vizuální kvalitu a samozřejmě na Pročku je to možný hrát ve 4K, ale v obou případech, nebo ve všech případech, které vás napadnou, je tam lock na 30 fps, není to 60. Mě zaujala jedna věc a to bylo to, že vlastně před vydáním vývojáři zmiňovali, že celá hra se odehrává v jednom střihu. Že tam nejsou žádný takový ty černý přechody, takový ty skokový, který by dokázali to dodržet, to je úžasný. To bylo to, co jsem říkal, no. Jako, že, jako takhle, neumím teď ti odpovědět na to, jestli tam fakt není žádný střih. V té omezený části, kterou si hrál samozřejmě. Ale jako, jo, to je právě to, že to neustále přechází z akce do animace, z animace do akce a ty si toho jakoby nevšimneš a vlastně to, že to je digitální dílo, tak neřešej to, že tu kameru musí ovládat nějaký člověk, takže to opravdu ta kamera fakt jako se pohybuje neustále, plynule přejíždí, jo, zleva doprava a v momentě, kdy potřebuje zase se jako dostat za ty záda, aby se mohl ovládat, tak tam prostě přejede a v momentě, kdy, já nevím, doneseš kus artefaktu čarodejnici, abyste mohli otevřít jakousi něco, tak zase prostě ty jdeš a najednou už nejdeš, jo, ještě uděláš dva kroky normálně s pohledem a už prostě najednou tam najede kamera na druhou stranu, čarodějka vystoupí a ve filmovém ladění prostě vyleze z nějakého stínu a vy tam něco zabodáváte do nějaký jako studny nebo portálu, zatím skáče malý Atreus, aby to viděl, takhle skáče, protože je malej, jo? A je to fakt takový jako hezky udělaný a je to jako překvapivý, opravdu, jo. Lidi, kteří třeba dlouho nehráli nějaký hry nebo nejsou na to připravení, tak fakt budou příjemně překvapený tím, jak se to podařilo zvládnout. Tak jo, tak to byl takový jako hands-on novýho God of War, jak už jsme říkali na začátku, pokud vás zajímá recenze, zhodnocení, nějaký komplexnější pohled na ten titul, tak se podívejte na náš kanál, pár dní zpátky vyšla video recenze od Honzy Konfršta a tam byste měli najít odpovědi, doufejme, na většinu otázek, které byste případně mohli mít. No a my se posuneme na další téma. Jak jsme říkali v úvodu, přesouváme se na téma, které bude pojednávat o tom, že i v klasickém Excelu lze hrát promakané, promyšlené hry. Petr už tady ladí na svém notebooku, já jsem se hnedka podíval nad tím, proč nemá u sebe svůj věrný MacBook a proč má Lenovo nějaký, nebo co to má. Odpovědí mi bylo, že to prostě na novém Excelu neběží a je potřeba nainstalovat starý Excel. Je to celý bizarní, protože když si řeknete, že se zahrál... Jasně, tyhle ty hry je potřeba updateovat, prostě výjdou ti nový ofici, celý se ti to rozbije. Celkový ten background toho, že někdo řekne, že si zahrál hru v Excelu, je dost divný sám o sobě. Většina z nás zná Excel ze školy, všichni víme, jak to funguje, ale když už to používáš, to používáš na základní úrovni, jo? Takže dáš číslo do nějaký buňky. Ha, OK. Ale já umím vzorce, kámo. Někdo dělá vzorce, někdo pokročilejší odkazuje na jiný buňky, na jiný sešity, dává tam odkazy a podobně. Pak můžu lidi... na začátek takovou otázku? Ano. Dají se ty hry ukládat tím, že uložím dokument? Ne, ale mají vlastní ukládací systémy. Aha. What? No jasně. Hele, je to fakt jako zajímavý, protože Excel prostě jsou lidi, kteří znají ten Excel trošku líp. Typicky jsou to lidi, různí finančníci, lidi, co dělají s akciemi, matematický, programátoři, samozřejmě, když používají Excel, samozřejmě to docela znají. A kolem roku 2013 se vzhledala taková vlna lidí, kteří začali portovat staré hry do Excelu a začali vytvářet své vlastní. Protože co se mi povídá, Excel je extrémně komplexní nástroj. Většina z nás ho používá opravdu na té základní úrovni, ale je to vlastně... Zmíněný báby na účtárnách, ale současně je to prostě jakoby program protkaný Visual Basicem, takže ty si můžeš řadu věcí programovat. Nicméně celá řada věcí spolíhá na makra, na funkce, které jsou vnořené v tom samotném programu, že nemusíš ani umět programovat, ale prostě musíš mít docela dobrý komplexní znalosti toho, jak fungují vztahy mezi těma číslama, a co se reálně vlastně děje. Ale znám lidi, kteří vytváří dialogy v tom, mají dialogy v okna. A to, co si ukážeme, to, co uvidíte i vy, až málo točíme, je dost vtipný, protože občas jsou ty řešení opravdu komplexní. Dá se to rozdělit na dvě části, protože to bylo říkám, rok 2013, 2014, kdy se tak začalo objevovat. To byly ještě
doba, kdy vlastně tehdy začal Excel hodně pracovat právě s tím Visual Basicem a začal ještě promítat výš. A tam se zvedla prostě vlna lidí, kteří si řekli, OK, teďka je často využít a začneme dělat hry v Excelu, což je bizár, ale jde to. Zároveň je asi výhodou, že ty vlastně to můžeš relativně snadno na rozdíl od normální hry rozkrýt, jak to vlastně jakoby funguje, ne? Nebo podívat se do toho tím, že to je pořád nějaký dokument, který je jako editovat. Ale reálně ty, když si chceš zahrát, tak ti stačí to Excelsko samotný, což je jenom file, který má třeba 15 kilobajtíků a ten si může přenášet. Takže až vám někdo v práci řekne, že nemůžeš hrát, že nemůžete mít konzol a počítače, tak to už teďka budete mít pod čepicí. Teď už budete vědět, protože jste koukali na nás. Tam, kde jsou vymazaný i solitéry. Stačí ti jenom Excel a nepotřebuješ nic víc. Takže to byla jakoby část, která se rozdělila dvě části. Byly tady lidi, kteří portovali staré 8-bitové věci, i relativně moderní věci do toho Excelu jako takového. Takže my tady máme Mortal Kombat, dá se hrát Sonic, dá se hrát Mario. Já to naklikám. Ne, tedy určitě to musíš jakoby správně použít, že to je do práce, to i vyloženě hodí, nejen kvůli tomu, že tam normální hry třeba nemůžeš nainstalovat, ale protože někdo jde okolo to jako dokument. No, ale říkají si, že to je ten makal, vidíš, jak on nevytáhne tu hlavu z toho Excelu, co dá ty to. Hele, je tam hra, která se jmenuje 2048, což je takový jako klasický simulátor toho, že ty vlastně pracuješ. To je taková ta logická záležitost, že jo, ne? No. Takový to co bylo na iPhone. A tam měl ještě takový pěkný ujíčko k tomu, máš tam grafiku, kde se hýbou různý sloupce a grafy. Ale pak někdo si řekl, hele, to není úplně bezpečný, protože v práci nemůžeš takhle hrát, tak to ještě překopali a vlastně se to tváří jako dokument, kde máš jako finance a různý toky akcí. To je dobrý, a to se vlastně hraje. Ale ono se to maskuje, jako že to asi hodně pracuje, co ten dá tam samý čísla, a ne, ty jenom hraješ dál. Takže jako někdo udělal si remake tý dobře vypadající. Já to takhle přehodím, kukům tady počítač, co se děje. Že to je takhle udělané. Teďka tady máme Mortal Kombat, který normálně jde v pohodě hrát. Ne. Je to plnohodnotná hra, která samozřejmě trošku očesaná, ale funguje skvěle, takže ty používáš klasicky. Klikáš normálně aha. Tady touchpadem nebo myší a čímkoliv. Aha, už to vidím. A SDčko je normálně ovládání. A na šipka. To je prostě nějaké embed video v tom, nebo je to normálně hratelný, je to prostě vnořený v tom, využívá to všechno AIčko, všechny věci, které to mělo a funguje to víc než dobře. Funguje to skvěle, to plnohodnotný titul, který se dá hrát ve dvou, který se dá hrát prostě úplně v pohodě. A to bylo období, který je neuvěřitelný, že si prostě lidi dali tu práci s tím. Tady to je ještě ta relativně snadná část. Relativně snadná část, kdy vy prostě můžete tady ty věci vyzkoušet bez jakýkoliv jakoby nároků. Problém je samozřejmě kompatibilita, protože to je 2013 a pokud si chcete zahrát, tak potřebujete Excel 2013 z tady toho období. Jo, samozřejmě problémem je, že spousta těch titulů byla portovaná ještě na 32-bitový systémy, pokud máte 64-bitový, jakože dneska si většinou máte. Já budu mluvit divákům, vyhrajte. A funguje to fakt skvěle, funguje to, reaguje to nádherně, reaguje to prostě fakt dobře. A někdo si očividně dal tu práci, že vznikla databáze právě her, které byly portovaný do Excelu. To je tak zní to hrozně divně, ale jde to. Ale pak byly i hry, které byly portované z Excelu třeba na mobily. Mohli bychom už recenzovat jenom tyhle ty hry. Ale God of War, až budeme hrát God of War v Excelu, tak se můžeme povídat. Nicméně pak byla třeba hra, to byl Writer's Block, což byl právě člověk, který taky dělal takovou malou říčku právě do Excelu a pak se ukázalo, že to je natolik dobrý, že to začal portovat na telefony a na iPady. Víš, jakože ta hra se dá prostě jakoby vyrobit mnoha způsobama a tady to je úžasný příklad toho, co prostě můžeš udělat. Ale je to pořád ještě ta jedna z těch míň náročných částí. Pak jsou tady hry, které jsou opravdu, nechci říkat vyvinutý, ale které vznikly přímo v Excelu a jsou to originály toho, co vlastně jako můžeš udělat. A jedním z těch lidí byl právě ten Kanaďan, což byl Kerry Wilkin, který vlastně byl jakoby finančník, to byl člověk, který pracoval s akciemi. Většině sleduješ, Jirko, to je to docela ty, který sledoval právě a pracoval s prachama, takže to člověk, co zná čísla, co zná prostě veškerý vztahy mezi nimi a podobně. A ten si udělal vlastní dungeonovku, jmenuje se to Arena XLS, což je jako nádherný název, ale funguje to fakt dobře. A tohle, tam je vymožeností, který bys nečekal, ukládání pozic, čtyři různý konce, 1000 nepřátel, sbíráš equipment. Je to normální RPGčko, který, kdyby si vzal prostě Skyrimy, Warcrafty, všechny možný prostě RPGčka a odebral z nich tu grafiku, to krásný ujíčko, ale je to všechno, tak ti vlastně zbyde to jádro, což je ta matematika. To je vždycky matematika, jsou to jenom čísla a vztahy mezi nimi, nic víc. A tady si někdo dal tu práci s tím, že to celý vzal a normálně to v klidu reprezentoval to Excelu, kde si prostě stáhneš OK, masivní 3,5-megový sheet, což právě málo v porovnání prostě s dnešníma věcma. Úplně počkej, já myslím, že jako tohle jsou skvělé věci, skvělé informace, ale já si myslím, že já tady reprezentuju prostě toho jako ňoumu českýho, který na tohle kouká s otevřenou pusou stejně jako já. Řekni mi jako, kde je jako ta všechna ta grafika a kde to tam je skovaný? Je to skovaný pod tím, je to vlastně zabalený dohromady do toho šítu a na pozadí toho všeho jsou pak ty samotné skripty, který to ještě řídí pod tím. Jo. Ne, a to je jenom je XLS-ko, to není žádný jako... Nemáš tomu další soubory, něco to prostě zabalený dokupy do jednoho. Je to úžasný, ale tady vidíte prostě, kluci, já vám budu říkat, jak to hrát, protože tady to, já jsem to hrál 2 hodiny včera večer, úplně v pohodě. To je právě dungeonovka, která
je neuvěřitelně propracovaná. Jak vidíš, můžeš máme ukládat a importovat si savenutý data, to všechno jde v rámci sheetu. Ten je samozřejmě zamknutý, takže už do něj nemůžeš hrabat. Většinou si to ty autoři jakoby už vydají, pochopitelně. Takže dáme new game. Hele, a funguje to všechno tak úžasně, že tam jsou veškerý principy, který znáš z velkých her, tak fungují dobře. Samozřejmě jsou jako masivně zjednodušený, ale jádro toho všeho, co znáš dneska v moderních hrách, je už tady. Klasný intro, který kde je prostě... Kde je ta grafika? Kde to je skvělý? Je to skvělý v tom, je to prostě skriptík, který to vyvolá někde a máš to na pozadí toho šípení. Ale jak to může v tom XLS-ku, to já nechápu. To je vtipný. V těch buňkách nebo obrázek nějaký? Hele, to sám prostě, jako to musíš vyzkoušet a jako sám to vidět. Je to neuvěřitelný, že to jde. A tady to znamená, že ty máš prostě jako už trošku znáš Excel jinak. Ale tady to je skvělý, že k tomu znáš krásnou grafiku, krásný menu. To je hezký. A ty se prostě můžeš v pohodě hýbat. A vtipný je, že tady fungují veškeré věci jako jinde, jako levelování, jako sbírání equipmentu, léčení. A tady vidíš, že třeba ty seš tady ten spokojený smajlík a pod tebou je nepřítel, že musíš přiblížit k němu. A pak už to funguje klasicky poměřování nějakých útoků, poměru síly, obrany, životů. Dokonce status efekty a podobně. Ty víš, že už si teďka zabil pavouka, takže už levlíš. A tu už ti začne lítat body a podobně. Pak se postupně mění ta arena, tady to je ještě nějaká úvodní, kterou tady jako hraješ, to je úplně největší jako vlastně tutoriál, dá se říct. A pak se to větví, jak říkám, právě v tady té věci je několik konců, tisíc různých nepřátel, stovky různých equipmentů a podobně. A se to tváří jako plnohodnotná RPG adventura, když si prostě odmyslíš veškerou tu grafiku kolem toho. Je to neuvěřitelný. Tohle mi dá před 20 rokama, že jo? Tak stačí ti to, jsi úplně nadšený. Bych hrál celý každý den, úplně neustále. A tady jsou věci, které prostě dělá někdo ve svém volném čase, někdo to prostě zná, kdo hraje hry a současně je pro ně Excel, má to malíko prostě, ten člověk ví, co dělá. Právě ten Kerry Wilkin, který tady to zpracovával, tak to není jeho jediný titul. Tady ten člověk pak ještě pracoval na 3Dčkových vlastně jakoby demech pro Excel. Říkáš si, jak chce 3D. Skutečně to jde, skutečně to funguje, já vám to ukážu. Je to vlastně velmi jako podobná věc. Já jsem viděl nějaký bludiště třeba. To je to bludiště, který ale pod tím je prostě hromada schovaný práce, která takhle na tom Excelu, jako samotném v tom sheetu, si řekneš, už to hraješ, už je to hotový, tam už nemáš co vyzkoušet. Ale pod tím je prostě řada věcí, které jsou neuvěřitelné a udělat to musí být strašně těžký. Nicméně samozřejmě, když jsi prostě ten člověk, který sedí v tom kanclu do večera a tam ti lítají prostě ty akce a ty čekáš, co se stane, co asi budeš dělat, budeš prostě programovat to, co máš rád a co jsou hry. Já budu se koukat na YouTube třeba. Ne? Třeba ano. A ten člověk ještě dlouho neměl YouTube. To je právě ten rozdíl mezi dobrý, nemusíš to zmiňovat. Ale mě zajímá, mě vlastně, jakoby, když jsem na tady to původně koukal, tak mě fascinovala to, že někdo si dá práci s tím, ale tady to vůbec udělal, reálně. Jakože nikomu tím neprospíváš, no, ale je to hezká zajímavost, to toho, co se vlastně dá udělat. Já znám prostě lidi, kteří tady vám to kluci asi přidám, co tady máme teďka, je jenom demo jakoby nějakého pseudo zpracovaného bludiště, kde se prostě můžeš pohybovat a vnímáš ten prostor. Má to samozřejmě reálně není 3D, je to jenom nějaká reprezentace. Tady? Ty se vlastně hýbeš jenom tím, že klikáš na ty šipky v pravém rohu a tím se otáčíš, chodíš tím bludištěm. Tohle je opravdu technický demo toho, co jde udělat, respektive co šlo udělat před třeba 4 rokama. Podotýkám, že tady ty věci už dneska jakoby nevychází, už jich tolik není, je to spíš velká vzácnost. No, ale to že je to jakoby teda trošku jakoby už překonaný ten fenomén, asi určitě, v tom smyslu, že to jako zase jako vylítlo. A... Do určitý míry to bylo asi také období toho, když, když se Excel sám ještě jako rozrůstal, že dneska už je taky monstrózní software, který je napojený na všechno možný. A který je prostě, jak říkám, pořád extrémně pokročilý. Protože je to prostě ohromný kus softwaru, který většina z nás zná z těch školních lavic, kdy si zkoušeli propojovat nějaké buňky na nějakých IKTčkách a podobných jako technických předmětech. Ale tady to je prostě jakoby proznal, co to je pro pár lidí, kteří jsou nadšenci, kteří si to vyzkoušejí, reálně tomu samozřejmě nic jakoby nepomůže. Ale Excel zastoupí velkou řadu nástrojů. A jak vidíte, tady se v tom celkem slušně dělá ty hry. Já to nechápu vůbec, počkej, start over. Tam ty vlastně musíš jako nějak zatočit do té chodbičky, že? Což když půjdeš dopředu a doleva, tak tam uvidíš, že tady už může zase točit se dál. Jo. Je to prostě jenom jako další způsob, jak reprezentovat nějakou realitu v rámci Excelu. Tady to je dneska samozřejmě standard, tady to tě dneska nepřekvapí, ale když se vezme, že někdo něco podobného udělal právě v tabulkovém editoru v roce 2013, tak je to neuvěřitelné, že se dostal až takhle daleko. A nepokročující z těch všech je právě ta arena, kterou já doporučuju všem si zahrát. Je to zdarma, můžeme přehodit link do popisku, ať si taky vyzkoušíte. Neprodá se to třeba. Neprodává se, ale já bych se to dneska někdo vzal a v klidu to normálně prodával, protože ten titul je vlastně plnohodnotný, to se budeme povídat, jako kromě grafiky kolem, je to plnohodnotná hra, která se dá v pohodě hrát a dala by se portovat na jiné platformy. Je to prostě masivní kus hry. A nečekali byste prostě, kdyby vám někdo řekl, hele, hrál jsem hru v Excelu, že to takhle může reálně být. Je to také komplexní. Je to prostě věc jakoby z podobné kategorie, když se řeší právě třeba porty nebo i původní projekty na různých těch jako super chytrých kalkulačkách, že jo, nebo na všemožných jako počítačích, které jsou dneska součástí spousty zařízení, které nejsou samozřejmě primárně určený na práci ani na zábavu. Ale tohle je snad ještě obdivuhodnější, protože to využívá nějaký jako extrémně pokročilý funkce jako softwaru, který vůbec nebyly zamýšlený k takovému
nasazení, takže to je takový jako několikanásobný obejití nějakých jako původních je to, plánů. Je to jako hrozně pěkný, že tady to prostě vůbec jako někdo zvládne. Samozřejmě OK, ten přínos toho průmyslu je nulovej, ale je to spíš takový důkaz jako toho, že na to máš, že to můžeš udělat a že víš co a jak. A tady to funguje skvěle. Jo, já si myslím, že dneska by šlo dělat ještě víc věcí, protože Excel se samozřejmě jako rozrost pasivně a pořád je to prostě. Jenže možná by to i částečně ztratilo to kouzlo, protože pokud by to dneska bylo jako super pokročilý, jako když jsi mi třeba ukázal ten Mortal Kombat, tak jako ne, že by to bylo méně obdivuhodný, ale najednou si říkáš, no jo, tak on ten software toho umí tolik, že no to jasně. Tam jako jde udělat, jakkoliv chápu, že to no jde za jako několika málo jako superborců, ale ve své podstatě ne, to RPGčko bylo to, ještě víc. Jako. Je to taková trošku jako volna toho, když někdo s něčím přijde typicky, dneska když se různý... To vypadá jako plnohodnotný port, včetně že jo, toho menu. No jasně, všechno. Když se prostě jako plnohodnotný hrajeme Sonica, by the way, to uvidíte za chviličku. Když se prostě někdo o nějakým redditu hecne, že něco udělá, vznikne se taková ta volna různých challengeů a podobných věcí, které se lidi trumfou navzájem. Jako tady to bylo vlastně období toho, kdy se pár nerdů prostě dohodlo, že budeme dělat prostě hry v Excelu. Nebo do toho Excelu prostě nějakým supportovat. Protože prostě můžeš. Proč? Tady má i to, celou tu grafiku, že jo? Včetně toho, jak se to... Hele, zvuky jsem neskoušel, popravdě. Zvuky jsem neskoušel, ale jako... podle mě by zvuky neměly být problém. Když jako dostaneš tady to do hry, tak seš úplně podle mě tohle je úplně jako... A já mám pocit, že tady ta hra, že jo? Tady ty hry jsou právě, že to je nějakým způsobem vykradený minimálně, co se týká setů. A že jsou použitý, i ten kód musí být použitý, protože ty, tam už jako nemůžeš zase porovnat vlastní hru jako až do takový míry. To, no jasně, to ani nechápu jako vlastně. Ale to, že to prostě zvládneš udělat, samozřejmě někdo z nás jako tady z diváků technicky znalejších nám asi jako odpoví určitě velmi rádi, ale... Jak je ten obraz nadspaný mezi prostě ty buňky. To prostě musí být jako použitý opravdu jako jenom to prostředí, jak ty říkal, ten Visual Basic a... A tím to vlastně jako propojí s tím samotným Excelem, ale je to prostě pěkný, že to jde a hele, i dneska je to v pohodě použitelný, jako když vezmi si, že když budeš někde si v kanclu zavřený celý den a nebudeš mít co dělat, budeš jenom jako řešit papíry, jako je to úplně ideální cesta. To jsou prostě starý klasiky, který si, bohužel teda, jak říkám, problém je ten, že na moderních systémech a moderních akcech už se nepustíš. No ale ono v těch kanclech většinou jsou stejně starý plečky, ale starý software, takže jenom to dává smysl. Jako, je to teda vůbec se to netýká, že jo, samozřejmě her v Excelu, ale proto dost to hraní v kanclu, vyzkoušeno na starých počítačích, tak je perfektní ten webový archiv těch DOSových. Ano, ano, ano. Protože nevím, jestli to vy znáte nebo neznáte, protože to je jako tip, nevím přesně adresu, ale když prostě dáte jakoby old DOS games archiv nebo něco takového do Google, tak se vlastně dostanete na stránku, kde si můžete pustit přímo ve webovém prohlížeči vlastně na emulovaný DOSBox a v tom spustit a tím už de facto jakoukoliv DOSovou hru, Abandonware, jakýkoliv. Jo, jo. Perfektní věc, ale samozřejmě tohle je jako taky super. Tady je spíš taková jako až možná jako technická zajímavost toho, co se vlastně reálně dá udělat. Jo, jako, že tady to prostě nemá reálně jako větší užitek, když právě zmiňuje, že si můžeš pustit ty hry už v prohlížeči třeba, a vlastně to jako ušetří šanci. Ale tady to je trošku jako fenomén, ke kterému se zase vracíme po, já nevím, 4-5 letech, který se tehdy jako to odehrál. To je, když máš ten přístup na internet v práci. No, přesně, říkáš, že se tak udělám Sonika prostě. Typicky nějaká sestra, tyjo, prostě zdravotníka. Tak jestli na to mají úplně kapacitu sestry zdravotní, jo, třeba někdo zvládne udělat prostě fakt celou podobné věci, takže... Ne, nemyslím jako udělat, myslím jako hrát. Jo, hrát takhle, když nemáš tak internet, tak si vezmeš jenom XLS-ko a... Pustím si Excel. Přesně. No, takže to je taková jako zajímavost, určitě si to zahrajte. Ta arena si myslím, že stojí za vyzkoušení, protože je to fakt zajímavý. Je to jako velká komplexní hra, překvapivě. Samozřejmě odmyslel si tu grafiku kolem toho, ale máš pod tímto jádro toho RPGčka, no, tam pořád je. A funguje skvěle. Funguje skvěle. Pak jako já jsem třeba zažiješ později, že tam jsou ty jednotlivé arény, že jo, které jsou zase plný pastí a musíš jako zvažovat ty kroky různý a tak. A hele, fakt jsem jako překvapený tím, co z toho vzniklo. Samozřejmě člověk by si měl se vybírat, co bude hrát, a tady to je taková jako spíš jako chuťovka, lahůdka, kterou jsme vyzkoušet. Je to mimo zajímavost, jako fakt. A je dobrý to znát, je dobrý, že takový něco se stalo. A tady aspoň vidíte, že až budete ve škole ohrnovat nad Excelem nos, tak že to není úplně jako na místě. A můžete třeba udělat jako maturitní práci pěknou hru v Excelu. Celý roky si tady lidi stěžovali, že se neučí ten vývoj těch her, že se tady učí ty blbý Excely a podobně. A přitom, kdyby trochu jste se snažili, jak jste mohli se v Excelu naučit. Na který nic nevydělá, to bylo takový dobrý pocit. Pěkný, hele, fakt super, super věc. To je z mojí strany všechno a samozřejmě, když si najdete určitý repozitáře, kde tady těch dokumentů je spousta, tak je to ohromná halda věcí, jako celá řada zásadních věcí, kde hrát ve Excelu. Taky po naučení z našeho dnešního pěkný, povídání. Pěkný. No tak jo, no, tak to je asi všechno pro tuhle chvíli a my se přesuneme na rozhovor s už slibovaným Honzou Modrákem alias Bludrem, šéfredaktorem časopisu Skóre. Jak jsem vám slyšel na začátku pořadu, dneska nás navštívil Honza Modrák, což je velvýsostná návštěva samozřejmě od člověka z branže, který je památný a téměř legendární. Ježiš, skoro pamětihodný. Ne, pamětihodný.
Honzo, díky, že jsi vyrazil. Ahoj, já jsem měl čas. Líbilo se mi, protože jsi hned na začátku z Bludra udělal jako instituci v podstatě. My jsme to v podstatě odpálili rovnou z pleku, my začínáme okay. A hosty vždycky vychválíme na začátku, ať to pak jasně. Krásně plyne. Honzo, tebe lidi znamená ze Score, z Dobbs GameStaru, PlayStation magazínu a Score je určitě ta nejpamětihodnější věc, která se ti v tom herní části života zadařila. Já si myslím, že se sluší asi začít rozhodně ve Score, protože to je největší věc, která nás zajímá. A to nejzajímavější určitě je, jak vlastně probíhal tvůj nástup do Score. Co se stalo, že jsi vybral právě Score? Nejzajímavější, nevím, tak letos v lednu jsem s hrůzou zjistil, že to je 20 let. Vlastně v lednu prostě jsem oslavil 20-letý jubileum. Nějaký 49. číslo Score vyšlo, který byl moje první. Takže to byl 98. No a v tu chvíli samozřejmě Level už vycházel a já jsem začal číst papírové časopisy od Excalibru a ještě před ním, kdy vycházely různý ty slovenský FIFA, Bity a podobné publikace. Z Polska jsem si vozil Bytek. Takže papír mě vždycky bavil a skoro jsem četl. To byla taková komunita tehdy, jo. Vlastně internet nebyl. Nebo začínal. A i když to byl papír, tak vlastně ty hráči se všichni, jejich společným jmenovatelem bylo Score, nebo teda Level, jo. A jel si po eskalátorech v metru, proti to byl kluk, který točil taky, jak se na sebe prostě mrkli, jo. Vlastně to, co dneska je na YouTube, na Twitchi a na herních webech, tak tohle teď teda fungovalo ve Score. No, takže já jsem Score četl, měl jsem taky svůj web už, který byl o Quakeovi, čistě o Quakeovi, možná to byl jeden z prvních, nevím, jestli to říct jako fanstránku, ale aktualizoval jsem to téměř denně. Takže tam se mě zřejmě redakce tehdy Karel Papík s Lukášem Rbenem a Sváťou Švecem, tam se mě jako všimli, schání nějakého kluka, který se bude starat o recenze a oslovili mě. No a já jsem nastoupil jako takový LF a vlastně od prvního dne jsem rozdával hry na recenze takovým těm lidem, jako je Michal Rybka a těmhle velikánům v uvozovkách. No, takže to byla legrace, no. To byl křest ohněm. Ty jsi hodně na začátku právě profiloval jako autor, který je specializovaný na FPSka, na ty střílečky. Ty mi se určitě řekneš na Unreal, viď? Ne, já jsem chtěl říct video recenzi na Syn, já jsem tě chtěl označit za průkopníka vlastně videa. To je vlastně pravda, no, to je pravda, no. Dneska jsem si ji musel připomenout. To je jedna vlastně z prvních video recenzí, která se objevila na CD přílohách u nás, bylo to v GameStaru a pointou bylo, že vlastně ta žádná recenze nebyla, protože se tam střídali záběry ze hry s tím, jak instaluješ a jsi takový povznesený náladě. Mimochodem je to na YouTube, takže se to můžu pustit. No, děkuju, všichni si to pustí, určitě bude někdo dá nějaký chytrák dál link pod video. No, to vzniklo tak, že jsme vlastně dělali ten časopis podle německého originálu v IDG. A ten německý časopis už vlastně měl velkou DVD přílohu, na kterou dával video recenze. To byly prostě půlhodinový hodinu. Němci to udělali jako hodně do detailu, prostě fakturu rozebrali. No a nám se to strašně líbilo, chtěli jsme to zkusit. Akorát jsme to vůbec neuměli, neměli jsme žádný technický zázemí, prostě že jednou Lukáš Rben vzal do práce kameru a pustil to a já jsem si z toho dělal šupky, jako prostě, že jako takhle to jako zkusíme, instalu, ano, prostě si to sami. A pak jsme to teda jako ukončili, bylo to celý jako vtip a oni to prostě zveřejnili. No, tak jako. A nakonec se ukázal. Zrod video obsahu pro Score? Můžeš to tak brát. To byl GameStar. To ještě GameStar. Ale každopádně si proklestil cestu, protože se ukázalo, že vlastně něco takového nakonec. To se naučil. To je pravda, to si můžu vlastně gratulovat, že jsem jako, no, to jsem ukázal cestu youtuberům a ještě v době, kdy YouTube jako téměř nebyl. No. A ta láska pro ty FPSka teda u tebe přetrvala do dnešní nůče? Já vidím na tom Twitteru, že občas právě napíšeš, že třeba pořádáš nějakou LAN party, nebo se účastníš na nějaký LAN party, tak je to furt tak silný? Tak zaprvé ty střílečky se strašně změnily, ten žánr je úplně jinde. A vlastně ty klasické střílečky, které já jsem měl tak rád, takový ty bludišťové věci, jako je Doom a Duke a Quake a dobře, Unreal řekněme, a tedy, tak ty vlastně dneska už nevycházejí, jo. Když se vrátíme k Doomovi poslednímu, tak to byla poslední takový záchvěv, taková tak jako klasická konvenční střílečka, která se mi strašně líbila, tak tohle jo, ale hrát jako střílečky typu Far Cry, to co teď vyšlo, tak to mě vůbec nebaví. A zrovna se vrátil ke Quake Champions, což je taková moderní inkarnace, že ty starý, rychlý arkádový střelby, je to ještě něco, co tě baví? No tak teď posledním Quake updateu vyhodili ty Heroes, nebo jak se tam jmenuje, ty vlastně Champions, ty jednotlivý jako
klasy, takže se to dá hrát tak, že prostě hrajou všichni proti sobě a mají všechny stejné parametry, tak to mě bavilo. Jo. Navíc tam je ještě Instagip mod, kde jako máš teda jako one hit smrt, takže jako je to prostě ten old school. A jinak ty Lamparty, teď jsme s kamarádama právě z té staré scény začali jednu za 3 měsíce pořádat akce a je to úplně skvělý, protože se sejdeme. Teď samozřejmě půl večera jako máme problém s tím vůbec toho Duka rozjet, jo. Zase se nám to nepovedlo, bohužel. A tak hrajeme prostě Quake 3 arenu a je to úžasný, no. Manželky nám navařej a koukejme. To je taková jako Lamparty pro starší a pokročilý. No, já to vítám, úplně pojď. Ale jako vydržíme do 4 do rána, tehdy jsme vydrželi třeba do 3. dne, kdy do rána, tak teď vydržíme aspoň do těch 4 do 5, no. Ty se z toho trochu dotknul právě, že jsme si tady povídali o tom, že když ty si začínal, tak internet v podstatě nebyl pro časáky žádnou konkurenci. A když se přesuneme teda do té současnosti nebo do toho tvýho působení ve Score, nejen v současnosti, ale v průběhu těch let, jak si tohle jako vnímal, že se tady vedle těch printů začíná objevovat nějaký online a do jaký míry ta práce v tom časopise musela teda reflektovat existenci něčeho, co je zadarmo a je to rychlejší? Tak strašně rád bych jako řekl, že jsem od začátku věděl, že to takhle dopadne, ale tak samozřejmě dlouho to vypadlo, nebo dlouho ten print nemusel mít z ničeho strach, že to byly jako velké instituce, časopisy, které prodávaly 50 000 kusů Level i Score, řekněme, v jednu dobu, takže vydělávali velké peníze. A vedle toho tady vznikaly nějaké první weby, nebo dokonce ty herní časopisy měly svoje weby, ty to jako rozjížděly, to už asi je detail. Takže samozřejmě jsme to nemysleli jsme si, že to je nějaká jako těžká konkurence. Ten print dlouho jako vypadal jako životaschopná věc. A pak samozřejmě internet začal narůstat, ty možnosti internetu, jako je video a vůbec jeho výhody, jako je aktuálnost, nulový náklady na publikaci, prostě nemusíš tisknout papír, distribuci, něco platit, komentáře, nějaká vazba, zpětná vazba se čtenářem a podobné výhody, tak lidi se začali na ten internet orientovat víc a print, a to už se nebavíme jenom o hrách, ale vlastně o celém mediálním světě, jako ustupuje. No. Ale jako já na to furt mám názor ten, že tady nějaká jako segment je a stejně jako jsou noviny jako New York Times, prestižní časopisy v mainstreamu, tak i v tom gamingu prostě a i v České republice pořád je dneska jako prostor pro nás a nakonec tady jsou 2 časopisy, které jako furt žijou a fungují. Honzo, s tím, jak se samozřejmě mění internet a jak se mění i ta samotná cílová skupina, všim se třeba, jak se změnila vaše cílová skupina, která vás čte? No, tak jedna z nevýhod velkých, který máme jako v printu, je ta, že my nemáme moc tu zpětnou vazbu. Vy si jako v onlineu vlastně v podstatě v reálném čase zjistíte, kolik čtenářů četlo který článek, jak dlouho na té stránce byli a teoreticky i jako nějakou heatmapu, jako kde, jaký obrázek si prohlídli a jak, u čeho dlouho byli. Jo. Takže tohle já vůbec nemám. Jo. Já nevím, já znám prodejnost toho čísla. A jestli se prodávalo dobře, protože tam je nějaká dobrá hra, protože byla hezká obálka, co jsme měli uvnitř, protože bylo hezký počasí, tak to prostě nevím. Ale samozřejmě z těch dopisů nebo z kontaktů se čtenářem na sociálních sítích a podobně, mám pocit, že máme jako jedna, která jako tradiční jako segment, to jsou lidi, kteří nás čtou od začátku a jako nechtějí přestat, prostě mají k tomu printu vztah. A to znamená, s náma zestárli, dneska už je prostě třeba jako mě, nebo maličko míň. A nebo někdy nastoupili samozřejmě, ale čtou nás jako dlouho. A pak tam jsou jako mladí lidi, kteří třeba nás objevili skrz tu plnou hru, jo, koupili si za 200 korun časopis a zjistili kvůli hře a zjistili, že to je zajímavý čtení, že tam jako najdou si svoje. No. Ty jsi zmínil Level, já si vzpomínám, že právě tenhle ten kontakt se čtenářema, který by takový omezenější v tom printu řešil třeba s prostřednictvím těch speciálních dotazníků, kdy se vlastně snažil třeba jednou za rok vytáhat z těch čtenářů nějaké informace o tom, co se jim líbilo, co ne, co preferujou. To jde, no, to je pravda. Ale v té souvislosti mě napadá, Level, který zažil nějaký pád pod Burdou, ale znova se obrodil jako Fénix, tak v té stávající podobě je to trošku jiný časopis, než který býval, že jo, zbavil se například plný hry, došlo tam k nějakým změnám v obsahu, tak aby se třeba přizpůsobil současnému publiku. Vedle toho Score mi přijde, že jako tradiční, že v podstatě jako pro člověka zvenčí mi přijde, že vlastně jako se až tak moc nemění a snaží se být vlastně tím posledním klasickým českým časopisem o hrách. Je to tak jako ve skutečnosti nebo uvnitř probíhají jako větší změny, než vidíme? Tak
Obecně za to tak určitě je. My prostě neděláme žádný moc změny. Ten počet strán, kvalita papíru, CDčko máme pořád s plnýma hrama, cena je 20-15 let prostě stejná prakticky. Mm-hmm. Jo. Ačkoliv se ty náklady jako samozřejmě zvyšujou. Takže jo, jako změny, nebo takovýhle, jako na této úrovni se změny nedějou a pochopitelně ten časopis se proměňuje. Máme spoustu nových rubrik, které musí reflektovat změny, které se dějou, prostě už to není o aktuálnosti, už to nemůže být jenom o recenzích. Takže jo, takovýhle jako změny na bázi obsahu, k těm dochází konstantně prakticky každý měsíc. A to se týká třeba velikosti redakcí, kolik vás teďka pracuje na Skore, včetně externistů, když to dokáže nějak rozdělit? No, tak řekněme 10 lidí. Mm-hmm. Mám jako jádro týmu. Mm-hmm. Co jsou lidi, kteří sedí v kanclu, anebo dohromady s těma ne, právě? Ne, v kanclu nesedím ani já. Už to je dneska všechno přes internet. To je všechno internet. A jo, tak jako chodím do redakce, máme nějakou jako redakci, ale v podstatě je to jenom na když jdu jednat jako s vydavatelem. Mm-hmm. A jinak všechno probíhá dneska přes nějaký diskuze na internetu a z domova. No. Super. Taky jsi řekl, že některý ty čtenáře, který možná máte, jste mohli nabrat prostřednictvím plný hry, nebo je to jeden z taháků, který může zlákat k té koupi a pak objeví, že i ten časák je zajímavý a to čtení a naskočí třeba, stane se pravidelným čtenářem. Nemůžu se nezeptat, prostě klasická otázka, dokážeš si představit fungování časopisu, jako je Skore, bez té plný hry, nebo jako je to něco, k čemu se vracíte, nebo to vůbec neřešíte a berete to tak, že to je prostě nějaký tak status quo? Je to součást toho konzervativního přístupu a myslím si, že se nám to historicky vyplatilo. Prostě, jo. Já respektuju Level, že to udělal, vlastně jako trošku za to je obdivuju a že jako odešli od té plný hry. Byl, že o kterých to zkoušel a nejenom bez plný hry. Jo, takhle, no, to je pravda, no. Takže jo, obdivuje, ale myslím si, že obchodní rozhodnutí to správný nebylo prostě, no. Mm-hmm. Abych u tý příležitě chvilku zůstal, protože je tady taková věc, kterou já jsem si oblíbil na Skore, co byl právě Skore Live. Památná část, video obsah, který já mě tehdy uhranul maximálně, protože to byl vlastně důvod, že jsem začal kupovat Skore Live. Ty scény vlastně mě baví do dneška do určitý míry. Jak to vlastně vzniklo? My jsme tady měli Mikuláše, který o tom trošku jako mluvil, ale jo. Tebe pověřil jako tu osobu, která ví víc. No, tak my jsme tehdy, ježišmarja, co je to za rok, no to pak už nedokážu zařadit. Nemusíme, je to těžký. Ale my jsme prostě chtěli to někam posunout a zkusit udělat nějaký videoobsah, který zatraktivní to CDčko nebo to DVDčko, něco exkluzivního. A tehdy ještě byla doba, kdy ta komunita kolem Skore, ne, že by dneska nebyla, jo, ale už to jako není takový, už se to jako rozprchlo, trošku rozměnilo a ještě byla taková poměrně jako fungující komunita v tom smyslu, že sledovali nás jednotliví ty redaktory, prostě fandili nám a Tukan, že byl populární a vznikl Volejte šéfredaktorovi. No. A to bylo zcela jako mimo mojí, to bylo ještě předtím, než jsem se vlastně dostal na místo šéfredaktora. A to byl úplný punk, jestli si pamatujete. Jo, to dělali kluci ještě s Tomášem Zvolebilem, dělali prostě scénky, vlastně to moc jako o gamingu nebylo. No já jsem se pak stal šéfredaktorem a řekl jsem si, fajn, zaprvé teda, tohle není něco, co bych já uměl, jo, při vší úctě prostě ke svému smyslu pro humor, tak jako tohle není prostě úplně můj šálek. Takže tohle to neumím a za druhý si myslím, že pojďme dělat něco prostě v tom gamingu, jako pojďme něco, co bude teda vtipný a co bude jako o hrách. A pak mě napadlo prostě, tak pojďme udělat pořád, jako. Pojďme udělat prostě nějaký půlhodinový pořád, který bude mít v podstatě formát normálního jako zpráv, třeba zpravodajství. Takže takhle to vzniklo, jak jsme se dostali na Vojtu Nováka, jestli jsme se nějak kamarádili, znali přes jiné věci, tak on tehdy, to bylo ještě před Ripplem, který dělal na Public TV, potom začal, takže ten nám s ním pomáhal produkčně, ono, jestli si pamatuješ, už tehdy jsme se dělali docela dobrou znělku, no, mělo to takový jako už to vypadalo to grafický prvky, jo, na svou dobu si myslím dobrý, tohle to Vojtovi vždycky šlo. Takže takhle to vzniklo, no. A psali jsme to, scénář jsme psali tak nějak dohromady a to jsme si užili hodně legrace, no. Ono se často probírá právě, jak když vzniká video obsah, jak dlouho vzniká, jaký jsou nároky na tu jeho tvorbu, jak to bylo tady, kolik jste věnovali třeba přípravě? No, já bych hrozně rád řekl, že jsme to připravovali hrozně dlouho a pečlivě, ale to bylo takový dost. Hele, už se zase blíží u závěrka, problémy to nestíháme, musíme něco prostě napsat a to prostě zadal večer, jsme prostě napsali něco a pak samozřejmě napsal jsem třeba scénář Mikulášovi a on si to zase nějak upravil do huby, jak se říká, tak bylo to trošku živelný, no. To je jasný.
My, jak máme diváky, aspoň si troufnu hádat, kterým je nejčastěji tak mezi 20 a 30 let, tak často třeba řeší v souvislosti s tím, čeho my se tady dotkneme, že třeba občas pocitují taky jako znudění hrama, nebo nějaký vyhoření, nebo že čas třeba nějaký nehrajou, nevěnují hrám, prostě nechtějí, ne, že by jim nějak opovrhovali, ale prostě najednou nemají chuť a řeší takový to, stává se vám to někdy, jak se natchnete zpátky pro hry, tak mě v této souvislosti napadá vlastně, když to děláš takhle dlouho, jak jako těžký je udržet si ten elán a to nadšení pro ty hry a zároveň i pro tu práci, že určitě to je ještě něco navíc, jako vlastně přicházet s nějakýma nápadama a posouvat někam dál ten obsah. No, tak jako udržet si elán, nebo hrát hry, no to mě nikdy nepřestalo bavit, jako to ne, to jsem neměl, mám třeba takový jako nástupy nebo jako, vlny, kdy najednou měsíc třeba to ani nezapnu a pak se do něčeho pustím a mám tendenci jako dohrát spoustu věcí najednou. To nevím, jak funguje, ale tak to třeba funguje i se seriálama, kdy se najednou do něčeho pustíš a chceš to jako mnohoucí dojet. A s časopisem je to samozřejmě horší, no. Ten elan po těch letech si udržet je jako těžký. No. Nedokážu ti to ale vysvětlit, jestli se to daří, to není zaprvé na mě. A nějak to prostě člověk musí překonat. No. Přemýšlíš třeba někdy o tom, jako jak dlouho se těm hrám jako chceš nebo můžeš věnovat? Protože já jsem samozřejmě jako mladší než ty, že jo, já jen 34, myslím. Nevím, co. Kvízkom, kolik mi je. A přesto o tom jako tu a tam přemýšlím, jo, jako jestli je to jako něco, co budu chtít dělat za 10, za 20 let, jako jestli si to vůbec dokážu představit a já nevím, kolik vlastně času v tom životě tomu chci věnovat, abych třeba se pak neodhlíd zpátky a neříkal jsem si, někde jsem se na tom rozcestí měl vydat jinak. Ty tohle nemáš, nebo jako nereflektoval si takhle nějak tu svoji kariéru? Samozřejmě já tím přemýšlím, jako no. Tak jako přemýšlel jsem, že to posunu, já jsem nakonec odešel ze Skore jeden čas, tím, že člověk jako zná ten biznis a je takový, jako má networking, zná se s lidma, tak jsem jako v branži zůstal, ale byl jsem vlastně zaměstnaný v síti obchodů, která tehdy fungovala proti JRCčku. Potom jsem dělal vlastně ve vývoji, taky jsem si zkusil vývoj hry a v Lipě a byly to takový, prostě byla taková dvouletá, trojletá jako epizoda, ale u her jsem v tu chvíli zůstal a pak vlastně jsem skončil a objevila se příležitost vrátit se do Skore. Prostě potom jsem skončil, no. Táhlo tě to zpátky. No jasně, no jasně. Je to takový jako vztah, nemůžeš bez toho bejt, ale zároveň tě to vytáčí. Tak nemůžeš. Je to něco, co jako 20 let děláš, takže to no dobře jasně. Umíš, znáš lidi kolem toho, je to prostě tvůj skillset, tak jako co? Tak samozřejmě můžu zkusit, třeba mě baví pivo, tak bych mohl jako se snažit o... To asi ne, ale to bych ani nedokázal, ale mohl bych si postavit pivovar, jo? Ale víš co, zatím jasně. Je jako daleko víc věcí, které musíš stání, udělat, jo? Baví mě další věci, ale tohle je něco, v čem se člověk pohybuje, tak je to... Že teďka bude 1. května, on zase řekne, tak otevřu pivovar do konce měsíce, nebo udělám ještě jedno číslo. Závěrka pivovar. To určitě ne. Honzo, když jsi zmínil, že jsi dělal právě hry, tak tím, že jsi byl v Lipě, tím jsi vyzkoušel, protože jsi celým tím vývojovým cyklem a tím, jak to vlastně chodí, změnil se třeba názor na hodnocení her, na to, jak na ně nahlížíš, na to, jak vznikají, na to, jak vlastně reálně vypadají, když je hraješ. Změnil se třeba tvoje myšlení trošku v tomto ohledu? Já chápu, že Lipa samozřejmě dělá dětský hry, že to trošku něco úplně jiného. Než... Ne, to se nezměnilo, ale samozřejmě ten fakt, jako že znáš spoustu lidí z vývojářů, prostě dám příklad teď konkrétně Kingdom Come, jo. Vychází Kingdom Come a máme v redakci dva kluky, kteří dělají Vivarhorsu. Viktora Bocana. Viktora a Karla Kolmana. Takže jako musíš jako určitě nad tím přemýšlet a mít nějakou jako vnitřní nastavení, že se na tohle jako vůbec nebudeš ohlížet. No. Díky bohu ty kluci to nikdy jako neřešili, jaký to má hodnocení a neptali se na to a nebylo zlé, ono nakonec to dostalo dobrý hodnocení, takže to, horší by to samozřejmě bylo, kdyby jsme to zařízli. Potom byly problémy pochopitelně s vydavatelama, no, tak to asi není potřeba jako zakrývat, když ti vydavatel dává do časopisu inzerci každý měsíc prostě v docela slušné částce a ty mu pak zařízneš nějakou hru. Tak si to prostě musíš před tím vydavatelem nějakým způsobem jako obhájit. A jako my jsme nikdy neměli problém s tím, že bychom si to nedokázali obhájit. Ale při tom hodnocení, když to třeba píšeš, tak jako víš, že jako budou ty problémy, víš, že jako budeš to muset jako vyhádat. Tohle ta vnitřní sebekontrola, že tomu nepodlehneš a jako dáš to, co si to zaslouží, tak to je důležitá. Nevím, jestli to každý jako
jestli nerozumíte, jak to myslím, ale tak. A dneska je výhoda, že dneska už ty inzerenti tady prakticky nejsou. Takže my tenhle ten problém vlastně už asi nemáme. To, co je potřeba vyhádat s vydavatelem, je určitě i ta přítomnost plný hry, nebo ten cover mounting. Jasně, je to něco, z čeho se po těch letech stala rutina, anebo je to pořád jako hodně těžký získat dobrou hru? Je to furt těžký? No, je to vlastně těžší, nebo zase je to těžší z jiných důvodů. Jo, dneska by do toho šel už kdekdo, protože byla doba, kdy si scháněl těch kódů 30 tisíc. Jo, tak samozřejmě to už se lidi jako, no, ty firmy se trošku jako ošívaly a měly poměrně vysoké podmínky. A dneska je zase problém v tom, že, a to se možná v detailu, nevím, jestli to bude lidi zajímat, když chceš od někoho kódy, tak dneska je problém se zneužíváním kódu. Jo, to znamená, ty, když od někoho dostaneš kódy, tak když jako nemáš s nimi budovaný vztah dlouhodobý, tak oni neradi prostě pouštějí 50 tisíc kódů z ruky, že by to časopisu, protože mají strach, že je přeprodáš na G2A a na podobné servery a to je pro ně jako disaster, takže tam nejde ani o ty peníze, jo, oni to stejně dneska berou hlavně jako propagaci třeba dalšího dílu nebo tak. Něco to teda stojí, ale peníze vlastně v té dohodě jako to není ten problém. Problém bývá v tomhle vůbec jako najít ochotu do toho jít. Že? Možná na druhé straně, a vyvraťme to, pokud se mýlím, by vám mohlo nahrávat to, že jako hodnota hry jako takový trochu klesla. Teď nemyslím to, za kolik se prodává v obchodě, ale že třeba jako opravdu před těma 10, 15 lety, 20, jsme byli zvyklí na to, že když dostaneš plnou hru zdarma, tak i když to byl 4 roky starý titul, jak si měl oči na vrch hlavy, nebo obecně, že jo, i staré hry vlastně se prodávaly za hodně peněz. Dneska po pár týdnech, po pár měsících ta hra stojí polovinu, nebo se prodává za třetinu. Pomáhá vám to, že vlastně ty hry se mnohem rychleji stočí na tom trhu? Asi jo, pomáhá samozřejmě. No tak zvlášť, když tam nedáváme úplně novinky, že jo, tak máme tam, teď jsme měli Fallout 3, což je jako úžasná velká věc, ale co si budeme povídat, jako, jak je stará, že jo. No tak, a jak tohle teda jako vlastně řešit? Protože to je dobrý příklad, jestli jako dáte přednost teda jako fakt skvělý hře, která je ale o něco starší, anebo cítíte, že čtenáři spíš chtějí jako rok starou hru a nevadím, že je to, já nevím, 6, 7 z 10. To je titul od titulu, žánr od žánru, pokaždý je to trošku jiný. A ty výsledky vlastně, co teď v poslední době máme, tak musím říct, že mám z toho dojem, že ty výkyvy u různých titulů jsou velmi malý. Že? Jako jsme se dostali do fáze, kdy se ten časopis prodává relativně konstantně, pořád stejně, ať už tam je Fallout, nebo tam máme Tropico, nebo tam máme něco prostě jako víceméně neznámýho, co je třeba docela slušný. Takže to jako se snažíme namixovat, aby tam byla zajímavá hra, potom tam nějaký ty další hry, máme třeba 3-4 plné hry, tak tam máme nějaký menší věci, indie věci, které nikdo nezná, ale které třeba někoho pobaví, tak jako děláme nějaký mix a vlastně teď v tuhle tu chvíli nevidím moc rozdíl v tom, a když dáme dobrou hru, není tam už takový extra nárůst, jak to bývalo. Prostě. Jak se třeba liší ten přístup vývojářů k vám, když vás vidějí, že to tvůrce velký her, úspěšný, zajetej a pak třeba nějaký menší studio, který má šanci se právě ukázat skrz DVDčko v časopisu. Je jasný, že to je hodně individuální, protože je to přece jen vyjednávání, který se liší, že jo, firmu od firmy, člověka od člověka, ale vítajte třeba lidi, když je oslovíte s tím, že byste chtěli jejich hru právě distribuovat skrz jako časopis. Jasně. Tak jako pochopitelně některý k tomu ty menší obvykle v tom vidějí jako hodnotu, že se zviditelný, že to není jenom o tom příjmu, který z toho popravdě řečeno, když nám dají prostě 50 tisíc kódů, tak z toho nemají jako takový peníze, který by jako ospravedlnil tohle každou tu kopii, ale jako vnímají tu publicitu, kterou s tím dostanou, vnímají tu prestiž, že jsou jako v časopisu, ale to asi funguje. No. Je to fakt zase individuální. No. Když se vrátíme k tomu obsahu, myslím teďka k tomu čtivu, jaká myslíš, že je tam hlavní přidaná hodnota u časopisu, nejen jako je skóre, ve srovnání s tím printem, nebo co se ty jako šéfredaktor vlastně snažíš na tom časáku udělat jinak, nebolí ve srovnání s tím, co na nás vlastně každodenně proudí z toho internetu? Tak já to řeknu takhle, jo. My vlastně trošku ze široka. My vlastně postupem let pochopitelně ty prodeje toho časopisu klesají, jo. Takže dneska, když reportujeme firmám naše nějaká jako čtenost časopisu nebo prodejnost časopisu, tak pro ně jsou ty čísla vlastně směšný. No, dneska, kde jaký youtuber ani nemusí být dobrý, tak samozřejmě má sklédnutí v řádu desítek tisíc různých videí a my se můžeme pochlubit prostě prodejností kolem 7 000 a řekněme, kdyby ten časopis každý četlo pět lidí, což asi nečte, tak se dají bavit o nějakých prostě 50 tisících lidí. To jsou čísla, které jsou vlastně pro ně jako nezajímavé. To je jako naše největší nevýhoda.
Naopak, jako výhoda obrovská toho časopisu je v tom, že těch 7 tisíc nám platí peníze. Mm. Jo, to znamená my, a to se vlastně neděje ani u vás na Hrej, nebo ani ty youtubeři, prostě takovýhle business model prostě nemají. Jo. Máme přece jich málo, ale platí nám, každý z nich nám platí 200 korun měsíčně. A když to spočítáte, tak vlastně díky tomu my jsme schopni mít na redakci peníze, které při vší úctě si myslím, že možná s výjimkou Games tady nemá na redakci jako nikdo. Mm-hmm. A díky tomu ten časopis může být takový, jaký je. A teď k tomu obsahu, no výhoda časopisu je samozřejmě jednak v té formě, to znamená ten papír má pro spoustu lidí pořád nějaký výhody, to znamená můžete se ho vytáhnout kdekoliv, v autobuse, furt to je něco prostě jiného, co nemusíte posouvat na obrazovce, ale je to prostě fyzická věc. To je jedna asi jako zřejmá výhoda. A pak je tam ten obsah a tam je, myslím, to, co jako Skóre dělá Skóre, je to, že nabízíme jako takový souhrn, jednou měsíčně souhrn všeho, co se stalo. Tady není aktuální, ale je to souhrn. A máme jako určitou kvantitu, bych řekl, to znamená, ten časopis má 132 strán, já jsem to zrovna nedávno počítal a vlastně vyšlo mi to na nějakých 20 000 znaků jako denně, kdybychom dělali, jo. Tak nevím, máte to na Hrej třeba tolik, kolik máte znaků třeba na den, jako teď nevím, nechci to jako porovnávat úplně jako to, ale je to poměrně dost textu, jo. Každý měsíc prostě 42 stran, něco z toho jsou reklamy a tedy, ale je to dost textu. No a pak si myslím, že díky tomu, že máme ten rozpočet, jaký máme a máme, tak si můžu dovolit zaplatit redakci a takovou, kterou máme, a myslím si, že tam je určitá jako vysoká kvalita. To je jako můj názor, samozřejmě to můžou lidi brát jako že se tady sám sebe chválím. To jsem jako řekl takhle. A čím teda jako se snažíme to udělat jiný, tak rozhodně na aktuálnosti. To vím, že tom jako bojovat nemůžu, protože dřív byla praxe běžná, že vydavatelé byli schopní a ochotní dát tu hru s předstihem, protože věděli, že potřebují ve chvíli, kdy dostanou na trh, tak aby se o ní psalo. Mm-hmm. Takže potřebovali, aby ty časopisy dostali o 14 dní dřív, aby stihli zrecenzovat, vytisknout ten časopis a tak. Ale dneska jako pro ně ten časopis je opravdu jako okrajová věc, takže jedou přes youtubery, jedou přes online, takže to dostanete vy prostě stejně jako vy. Jasně. Dostaneme to stejně jako vy 2-3 dny dopředu a to pro nás je samozřejmě nestihnutelný. Nepojí se s tím přece jenom pro ně aspoň nějaká prestiž v tom smyslu, že právě je to něco hmatatelného, že oni ví, že ty čtenáři nejsou jenom nějaký random lidi, kteří tam zabloudí z Google, ale že to jsou lidi, kteří, jak ty si sám řekl, vytáhnou ty peníze z té peněženky, že víš, můžou dostat obálku, jestli přece jenom furt tohle není pro tebe jako pro toho kapitána tohoto projektu určitá výhoda v tom vyjednávání, když se snažíš aspoň třeba utrhnout přeci jen nějaký titul v té jako review verzi. Do jistý míry ten print jako furt představuje určitou prestiž, ale jako zase to nepřeceňuju. Opravdu jsou to pro ně čísla, jsou to markeťáci, prostě berou to tak jako, že počet lidí. Řekněme, ta obálka jako pořád má určitou roli, je to pro ně jako hezký bejt na stáncích s motivem jejich hry, takže to je nějaký leverage, který můžeme použít, ale jinak prostě ta aktuálnost pro ně nehraje roli. Ale jako vztahy mám se všema, máme se všema dobrý a pak si teda myslím, že tím, že máme na to času víc relativně, tak prostě jsme schopni představit, napsat prostě nejlepší recenzi, nebo takhle to asi nechci stavět, jo? Respektuju každýho, ale napsat prostě dobrou recenzi a dobrý obsah i ostatní rubriky. Prostě, jo? To je ta druhá věc, že děláme ten časopis, který nemusí být úplně aktuální, ale chceme ho dělat komplexní a poskytujeme jako komplexní servis. Máme tam tematické články, máme tam rubriky, které jsou o vývoji, vracíme se ke hrám. Jo? Například třeba herní weby, nechci se asi nikoho jako dotknout, ale uděláte recenzi a šluz většinou, ne? Jako možná se k něčemu jako lehce vrátíte, ale chápu, co myslíš, že je to prostě sbírka novinek a recenzí. A my se snažíme jako dělat, což dává smysl, protože zase ten váš benefit je ta aktuálnost. Vy tam potřebujete toho člověka nahnat, když se o tom Far Cry mluví, jo? Ale my nemáme problém napsat do Far Cry za měsíc, protože třeba 4 lidi si to zahrajou, tak tam máme rubriku třeba COP, jo? A v té rubrice si jako 4 lidi povídají, píšou se asi navzájem, co teda s tou hrou zažili, co je dobře, kde nesouhlasí. Děláme nějaké přesahové věci, to znamená o Far Cry jsme třeba schopni napsat, vyjde DLCčko, tak zhodnotíme to DLCčko, to jak se ta hra změnila. Podobně, no. Myslím si, že tam toho je víc než dost, tak to je dobrý. Jsou to nějaké věci, které by si třeba víš, že chcete změnit, že budete přidávat, co se týká nových rubrik, nových věcí, které by si mohl třeba tady prozradit našim divákům, který vás čtou?
Blu-ray příloha. To ne, to už by asi ničemu moc nepomohlo. To to... Ale znělo by to fancy. Ne, ale fakt jako jedeme si svoje a jako rubriky samozřejmě máme pořád nový, ale tak jestli nás někdo čte, tak, tak to ví, co chystáme a to není co to třeba... tajný info, jako něco, co ještě nikdo neví, to mám taky rádi tady. Nevím, no tak řeknu takhle, máme 290. první číslo teď, no 290. na trhu, děláme na jedničce, takže máme tady 9 měsíců do něčeho, co je pro nás určitá jako důležitá věc. Ty kvality jsou super, já si některý do dneška pamatuju, myslím, že stovka byla taková ta bílá s tou zlatou, zlatým logem. To byla 50. Stovka, nebo dvoustovka byla. Ale vím, že často to bývá spojený s tím, že je tam třeba, nevím, jak se děláte, jak to láme, taková ta rekapitulace, jo, že můžeš zamáčknout slzu. Takže něco na 300 určitě chystáme a už nad tím přemýšlíme. Je to 9-10 měsíců a furt nad tím jako přemýšlíme. Honzo, a jinak tady... děláme ještě, promiň, ještě děláme speciály, to je potřeba říct, loni to mě hrozně bavilo, jsme udělali jako retro speciál. To byl prostě speciální score, který byl celý kompletně jenom o starých hrách. Takže jo, to bude mít nějaký pokračování, možná ne? Doufám, máš to nějaký dřevo, někdy to zaklepu. Ale pořád to platí. No, tak to je třeba jako jeden z projektů, který měl úplně úžasnou odezvu čtenářů. Hrozně se to všem líbilo, ale ona jedna věc je, co, jak lidi jako jsou hlasitý, ty fanoušci, a druhá věc je, kolik těch fanoušků prostě hlasitých jako je. No, takže bylo to nakonec úspěšný, ale jako ne tak, aby vydavatel řekl, Honzo, dobrý, tady máš bonus a uděláme to 4x. To se bohužel nestalo. No, tak to tady zlížíte. Prostě, jestli chcete další speciál, tak budete muset prostě přetlačit. Předplatný. Honzo, my se tady ptáme na to, co ty vytváříš, co vlastně lidi čtou, ale co čteš třeba ty ve svém volném čase, nějaký herní média, papíry, weby? No, tak snažím se si udržovat nějaký komplexní přehled, to znamená jedu samozřejmě printy, jedu prostě třeba zahraniční časopisy Game Informer, Edge, Retro Gamer a tak. Kvůli Honzovi jsem Gamer. Si Edge před lety objednal, že fakt, to vždycky blogoval na Modrákovi. By the way, máš u nás velký mínus za to, že od roku 2014 stále neupdateováno. No, hele, ale víš co, třeba kdybych ten, no, já neumím udělat ten web, bohužel, abych jej psal, ale neumím si prostě inovovat ten design. Takže tohle, potom samozřejmě sleduju weby, mám jako čtečku, sleduju toho strašně moc. A YouTube, no. Tak tam je taky spousta úžasných lidí. Na Patreonu podporuju Marka Browna, jestli znáte. Gamers Toolkit, co to jo, jmenuje? Gamers Toolkit. To je prostě geniální obsah. A takovéhle věci podporuju a jako hrozně rád konzumuju. No. Povídej. Já se třeba chtěl zeptat, jestli máš chuť se zase vrátit zpátky do vývoje her, protože tady byla řada osobností, který, že jo, si tak nějak, ty jsi tak vyzkoušel všechno, co jsi byl si v tom vydávání, byl si sám v tom vývoji, byla tady řada vývojářů, kteří byli předtím novináři, pak se do toho dostali, nemáš třeba chuť do toho naskočit a udělat něco vlastního? No, tak jako byli tady taky třeba, že jo, novináři, kteří skončili v sexuální, jako v faktický branži, že jo, a nebo... To je náš cíl, tam míříme, no. Společně jako... Těch variant je jako spousta, ale jestli bych se chtěl vrátit do vývoje, tak já jsem to teda dělal vlastně v té Lipě, no a zkusil jsem si to, byla to úžasná zkušenost, ale popravdě řečeno, zjistil jsem, že jako na to je jako to chce úplně jiný skillset, než potřebuješ jako dělat časopis. Vlastně. No. A ten skillset jsem, myslím, neměl, ukázalo se to, to jsem si vyzkoušel a jsem rád. A kdybych se do vývoje vrátil, tak většina novinářů se vrací třeba do nějaký marketingový role, prostě nějaký PR věci, tak to si představit dokážu, ale jako rozhodně nemám ambice. I když třeba sleduju takovéhle věci, o designu se strašně zajímám, tak jako dělat jako design, mám k tomu velký respekt. No. Co pole rodiny, respektive jak se ti daří práci skloubit s rodinou? No, že to je vždycky takový jako, že tak, velký zlom a konec konců tato práce je hodně časově náročná. No tak já dělám home office, no, tak je to samozřejmě problém, děláš to všechno doma, teď ti jako zažidlí, prostě židlí ti rašpojou dva malí kluci, tak to určitě jako problém, nebo vyžaduje to nějakou sebekontrolu zase, aby si udělal svoje práci třeba, když spějí, nebo když jsou ve školce, ale jinak je to samozřejmě super, že se jim můžu věnovat taky, jsem flexibilní, začínáme hrát, tak jako... No to k tomu jsem se chtěl dostat, že ty jsi to docela mi přišlo, nebo vy jste to odkládali, mám pocit, že jsi psal, že jo, já jsem 5 nebo 6, že jako no, pro někoho možná relativně pozdě, no, že vlastně se i divím, jak to, že jsi dokázal udržet na řetězu, nebo že ti to třeba nebrali z ruky už dřív. Nevím, sami jako neměli tu úplně tu touhu, nebo tak ten mladší tomu je 3 roky, ale Vašíkovi je teď 6 a
a jako samozřejmě už hraje. Minecraft jsem mu ještě nedal, teda taky to teď nějak, drogy, ještě nějak plánuju na drogy. Dobrý. A nespěchám, no. Mně se líbí, teď ta fáze je taková, že prostě táta hraje a kluci jako kibicujou, jo. Já hraju prostě rád i plošinovky, takže třeba Mária jsme hráli takové a bylo to skvělý prostě. Oni to berou jako dlouhohrající prostě krotesku, že jo, dětskou, koukají raději a to je skvělý. No, to by se měl užít, určitě to nebude trvat dlouho, kdy obdivně budou zlížet tobě zatímco mačkáš tlačítka na gamepadu. No a teď jsme vlastně ve fázi, kdy teda už zkoušíme třeba i kooperačně nějaký věci, třeba Lego hry nějaký jsou jako pro dva, nebo to Kirbyho novýho na Switch. Total War. Tak no, Total War, to ještě ne. Nevím, že nemá děti. Já jsem tady z vás to neskušil. Ale... Takže tohle jako zkouším a mně se to líbí. No. Já jsem vždycky ale chtěl, ze strany jsem to trošku říkal, že až jednou budu učit ty děti hrát hry, takže začnou od začátku, že začneme prostě u NESu třeba, u 8 bitů, přesuneme se na ty starší hry a to si myslím, že asi teda na to budu muset rezignovat. Změnilo to trochu tvý vnímání těch her nebo přemýšlíš o tom, jako, nebo určitě o tom přemýšlíš, taková jako celkem idiotická otázka, ale jako, jak o tom přemýšlíš, jaký hry jim ukážeš a jaký jim dáš, protože já, že čím dál častěji mi napadá, že vlastně žádný ty hry jsem v minulosti, když jsem, já nevím, bylo 10, 12, 15, jsem nikdy nedodržoval ty ratingy, doporučení a tak, že prostě běžně si hrával hry, které byly určené pro mnohem jako starší publiku. Tak já jsem hrál doma, a teď najednou vidím, že by mi to jako dost vadilo třeba u mýho vlastního dítěte. Jako, říkal jsi tohle, že vlastně jako je to nevyhnutelný, že jako nakonec nad tím ztratíš kontrolu? Tak ten rating beru jako doporučení a samozřejmě myslím si, že to zásadní asi u těch ratingů je 18. No. Prostě to je věc, která jako ti značí, že do 12 je asi no go. Jako. Ne, to jsem trošku si dělám legraci, ale jako... Jasně, hele, já jsem hrál Doom. Není ideální prostě hra pro děti. Jako. Já jsem hrál Doom od, kdy vyšel v 93. tak od 16. No, tak to už si myslím, že v 16. je člověk připravený úplně na všechno. To je na GTAčko. Neměl bych problém, kdyby v 16. hrál GTAčko. Ale tohle vlastně mi nepřijde, jako, že bylo nějak extrém. To je v pohodě. Ale jako... samozřejmě známe případy, prostě mám taky spoustu kamarádů, kteří nemají problém, jsou rádi, že to dítě, že mají od něj pokoj, tak mu prostě GTAčko 5 a jim třeba 10-12, no, tak to by se mi samozřejmě nelíbilo moc. Já se nemůžu nezeptat, jak teda proběhly takový domácí uzávěrky třeba u vás. Únava spání. No tak většinou se snažím, teď třeba v létě jako jezdím a pár dní na chalupu, jo, že si tam prostě dám 4 dny jako soustředění, tam jak se říká. A žena je naštěstí jako tolerantní, ví, že zase to jindy doženu, že se prostě postarám, tak prostě ty posledních pár dní mě nechá se na to soustředit, ale ono to funguje takhle, uzávěrka, když ti bylo 20 nebo když mi bylo 30, tak se jako máš spoustu energie na všechno, neměli jsme problém tahnout to dvě noci a teď už jako tam je potřeba zase, kolikátý to slovo říkám, sebekontrola prostě, jo, že celý měsíc musíš trošku jet, takže o té uzávěrce dáchneme a pak tak nějak jako průběžně to funguje. Takže už tam nějaký to finále jako náročný není tak, jak to bývalo. Aniž bych chtěl malovat čerta na zeď, dokážeš si představit, že by se v budoucnu někdy, když by třeba prostě ten print vůbec nefungoval nebo na našem trhu nefungoval, přeorientoval na ten online, že by si prostě se pokračoval? No tak já si myslím, že ten print taky jako, nevím, doufám, že nějakým způsobem vydrží, ale taky nechci u toho být jako do 70, že jo. Někam se jako posunu a jestli to bude online, tak mně se samozřejmě líbí třeba tyhle ty osobní věci, to, že si děláš fakt jako sám pro sebe a dělat, nevím, samozřejmě placený web jako dneska, asi člověk jako tady v českých podmínkách jako neutáhne, ale to by se mi samozřejmě líbilo, když tak jako mám teda snít, tak jako dělat si svůj obsah, svý články o retrohrách, to říkám asi 5 let v každém rozhovoru, prostě třeba mojí velkou jako touhou je jako napsat knihu o hrách, jo, retro gaming, prostě jako něco jako historie her, tak to bych taky chtěl udělat něco jako takhle sám pro sebe. Zatím vidím, že hlavně rešeršuješ, protože neustále postuješ něco, co si objednáváš nebo někde podpoříš. Taková ta láska k těm retro hrám a k tomu printu se to jako snoubí v tomhle a ty knížky některé jsou fakt pěkný. Jo. Budeme ti držet palce, no. Já vím, že při tom jako denním provozu to není prostě lehký najít si čas a my sami tě rádi podpoříme tím, že bychom si takovou knihu určitě z chutí přečetli a koupili. Takže minimálně první palce. Až něco budu ohlašovat, tak máte. Dej nám vědět. Přijďte, my se rádi tady exkluzivní. Dozvíme něco novýho. Díky moc krát, že jsi přišel, bylo to moc příjemný, tak snad si to někdy zase zapakujem. Třeba s tou knížkou. Třeba. Ideálně. Tak jo, my jdeme na další téma.
průběhu povídání o Excelových hrách padla v závěru taková jako vlastně poměrně užitečná informace nebo doporučení Petrovo, a sice stran času, že prostě byste takové hry mohli vyzkoušet, ale je otázka, jak na tom s časem jste a jestli je to efektivní s takovou hrou ten čas ztrácet. A to je jako nesnad nějaký tematický blok, který bych si na vás připravil a chtěl bych tady něco chrlit, ale téma, který bych s váma chtěl probrat a o kterém bych si chtěl s váma neformálně popovídat, jak se to vlastně s těma hrama má, co se týče toho času, a to hned v několika jako různých ohledech. Jednak už jsme to trošku nakousli při povídání s Honzou Modrákem, povídali jsme si vlastně o tom, jaký to je udržovat si vlastně určitý nadšení pro ty hry po letech, pak jaký to je vlastně udržovat si to nadšení i pro to psaní o těch hrách, vlastně pořád jako mít ten entuziasmus a zároveň jako nenutit se do toho, protože s tím by to nešlo. A zároveň jak se asi mění nějak naše jako chuť a preference, a teď ani nemyslím, co se týče těch žánrů, jako titulů, který si vybíráme, protože to tak nějak asi jako přichází automaticky, že postupně člověk přijde na chuť třeba něčemu jinému, než by hrál před 5 nebo 10 lety. Ale já sám na sobě pozoruju, že čím dál častěji, a to je vlastně věc, od které to chci odpíchnout, si vybírám hry podle toho, jak jsou dlouhý. Úplně jednoduše, stalo se mi to naposledy tenhle týden a proto mě to napadlo, protože jsem si vlastně říkal, o čem bych tenhle týden chtěl mluvit tady, co by měl být ten můj tematický blog, když si je tak jako nějak formálně přerozdělujeme. A vlastně od pondělí, od víkendu jsem si říkal, měl bych taky zkusit ten God of War, přístup jsme k němu měli všichni, ale nechtěl jsem jít do toho. A ne protože bych se na tu hru netěšil, určitě by mě nezajímalo, ale protože jsem věděl, že to bude dlouhý, předpokládal jsem, že to bude dlouhý a věděl jsem, že na to nebudu mít čas. A v tyhle ty momenty mnohem radši sáhnu po kratších hrách, kterých pak i třeba zahraju víc nebo vyzkouším víc, ve výsledku s ním strávím taky dost času, ale mám z toho takový jako ucelenější zážitek. Je teda pro tebe důležitý jako víc to, že je ta hra kratší a ty do toho jdeš s tím, že víš, že ji třeba stihneš dohrát v nějakým normálním čase, anebo to, že, jak jsi to řekl, jich vyzkoušíš víc? Oboje. Asi první impuls je ten, jako stihnout to v normálním čase, nebo stihnout to zní tak jako, že to je prostě úkol, který se chceš zbavit, ale prostě vědět, jako, že si tu hru užiju na maximum, že ji nebudu muset odložit v půlce, ve třetině a tak dál, protože to se nám často stává, že když to nerecenzuješ vyloženě, tak spoustu her nakousneš, ale svým způsobem už tušíš na začátku, že pokud to nebude ten výjimečný případ, tak ji třeba nikdy nedohraješ. Prostě tak to je, jako spoustu her, který nerecenzujeme, prostě nedohráváme, protože se dostaneme k velkému množství her a není to prostě vůbec v silách jako lidských. A z druhé strany, jo, jako počítám a vím, že když bych toho času měl víc, takže budu mít možnost víc titulů vyzkoušet a víc jich zahrát a dohrát jich, což mě jako samozřejmě láká, protože mě, ačkoliv to říkám jako takový jako samozřejmost, že zdaleka ne všechno dohráváme, když to nerecenzujeme, tak nemůžu říct, že bych si na to zvyk, furt mě to mrzí, svým způsobem, že si říkám, to je prostě blbý, jako, že nechám si to tam nainstalovaný a svým způsobem už tuším, že se k tomu nevrátím. A přitom to jako mi nechci. Vlastně jako chceš tu hru dohrát, mít s ní ten plnohodnotný zážitek, odložit, smazat, prostě uložit někam na poličku, případně když je to jako fyzická kopie. Jak vy se s tím zatím vypořádáváte? Já bych klidně začal u Petra, protože Petr je možná řeknu skoro až nechválně proslulej tím, že dohrávám hry. Přesně, jednak dohrávám hry, ale ty hraješ úplně brutálně dlouhé hry. No, prostě máš RPGčka, Final Fantasy, Skyrim, prostě to úplně je stovky a stovky a stovky hodin. Jak to děláš? Největší bizár, ty. Já to tam nechápu. Já jsem někdy koukal třeba nedávno, když jsem hrál do Final Fantasy právě kvůli tomu rozšíření, které vycházelo, třeba za roli, o kterém jsme mluvili. Ale ještě než cokoliv řekneš. Normální prostě člověk, který by to chtěl nějakým způsobem otestovat, ne jako na nějakou heavy recenzi, ale prostě říct nějaký dojmy. Aby si viděl. A byl to člověk, který už hrál tu základní verzi, tak by si to pustil, podle mýho, by si odehrál prvních 5 hodin a pak tak jako řekl, myslím si a tohle, upozorňuji, že to, ale ty jsi to hrál 30. Já jsem to dohrál celý, já jsem podíval se pak na ten jako finální counter toho, co jsem třeba nahrál, bylo to klidně přes 100 hodin, jo. A reálně si říkám, kde jsem to vlastně jako nahrál. Že já mám přesně jako, no je to strašný číslo, jo. Hlavně jako, já mám to stejně jako Jirka v podstatě, tím víc jsem jako vyřízený s tím časem skrz práci, tak Mě baví to hraní těch her, když si to říkám v hlavě. Hrál bych si tady to, má to skvělý příběh, chci se hrát velký RPGčka, tak říkáš si, jo, na to mám fakt chuť, že pak dojdeš do toho stavu, že si to máš reálně začít hrát a už jako se ti nechce, protože víš, že to prostě nedohraješ. A je tady řada her, který jsem
třeba jako začal hrát, dohrál jsem je třeba jako z velké části a pak jsem je prostě upustil s tím, že OK, musím hrát něco jiného a říkám, že se k tím nevrátím. Typicky třeba naposledy jsem, když jsem tady hrál Burnout Paradise, remasterovaný. Říkám si, musím se k tomu vrátit. Je to docela přístupná věc, kde ani nemusíš hrát tu hru zase zpět několik příběhů, protože se občas stává, že něco upustíš, zapomeneš, co se tam vlastně dělo, začneš hrát znovu, což je jako největší problém, který mám u těch velkých her. A já se k tomu nedostal ještě ráno. Teďka to třeba někdy v týdnu jako nezapnu vlastně ani nic ráno, jsem to ani jako nepodívám tím směrem. A pak přijde víkend, kdy občas teda se zadaří a já většinou jakoby tím, že ty víkendy trávím třeba do určitý míry jako nějak pasivně, tak se jenom válím rozteklý někde doma a mám jako tu šanci si něco zahrát, že třeba klidně strávím jeden z těch dnů tím, že něco hraju. Což se už moc často neděje, ale reálně prostě ten čas není a ta chuť rozehrát velký hry ještě menší, protože přesně mám podobné obavy jako Jirka, že to nedohraju a že tam bude prostě zase tlít nějaký rest, protože já ty hry vidím jako rest a když to nedohraju, tak pro mě je to nějaká jako položka na checklistu toho, co jsem chtěl dohrát. Nějak se to jakoby zamarkovat, že OK, mám to za sebou. Což je vlastně samozřejmě trošku dočitý mít, nebo ne samozřejmě. Jako, ano, je to velký jako břemeno, když to hraješ tímhle stylem, když prostě víš, že tu hru hraješ s tím, že ji chceš dohrát. Ne. A to si člověk sám sobě nakládá jako práci navíc, protože víš, že tady máš ten úkol, který je jaksi úplně imaginární a zbytečný tím, že si prostě řekneš tu hru dohraju. Jsem zvyklý hry dohrávat, jako dítě jsem měl jednu hru ročně, tak jsem je tam učil jako hrát prostě do konce. Že? Dohrává říkám, do mrtě, kompletně 100%, protože prostě si zjistíš jednou věcí, že celý rok, že nejsou prachy a blablabla. Ale dneska je to vlastně jako už se trošku zase dostávám z toho stádia, že bych měl výčitky, že jsem to nedohrál. Už je to naopak tak našponovaný s těma hrama, že prostě to nejde. Reálně nejde hrát všechno a nejde to hrát do konce úplně. Jako samozřejmě jsou hry, které dohraješ do konce. On nehrá do konce a hrá do konce. To je ta věc, jako jo, že dohrát příběh něčeho je relativně snadný. Vyzobat ty věci kolem dozvědět se ještě něco navíc, to už jako zase chce trošku víc času. Ale tady to je jedna z věcí, která jakoby je cítit samozřejmě a ta přijde asi na každýho s časem, jak prostě roste míra nějakých zodpovědností a práce a rodiny a dalších lidí v tom životě, tak samozřejmě tady to se asi jako stane, je to nevyhnutelný. A s tím se potřeba nějak asi vypořádat, že? Já si dokonce jakoby uvědomuju, že třeba do určitý míry to ovlivňuje i ten můj herní vkus. Mm-hmm. A teď myslím, jako už ne to, co volím, protože to je jako vlastně logická volba nebo nějaká jako volba podmíněná nějakým racionálním, který jsem tady popsal, ale že mi to vstupuje do toho jako opravdu do toho vkusu a do toho, co se mi líbí, protože když začneš hrát kratší hry nebo vybíráš si hry podle dílky, tak samozřejmě pořád se snažíš volit si hry, které jako odpovídají tomu, co máš rád. Jasně. Ať už se bavíme o žánru nebo o nějakém zasazení, ale je velmi pravděpodobný, že mnohem častěji začneš hrát nezávislé hry. Ty jsou většinou kratší, ano. Právě. Epizodické věci. Ano. A odřízneš se tím od určitých her, protože neříkám, že to neexistuje, ale v mnohem menší míře prostě nedělají se krátký RPG, protože by to popíralo principu, ten smysl, nebo pro většinovýho jako zákazníka by to byl nesmysl, že jo? RPGčko je to, od čeho očekáváš, prostě, že to bude mít těch 50, 100, 150 hodin a že se v tom porochní. No. A pro mě je to hned na začátku jako obrovský handicap té hry. Ona není samozřejmě proto horší, ale když to slyším, tak ta hra musí být jako opravdu něco extra navíc, nebo musí mě něco přesvědčit, nebo musím tam mít nějaký zvláštní pouto jako s Kingdom Come, abych se do tohohle pustil, protože vím, že když do takové hry vložím 10 hodin, což už mimochodem je třeba čas, za který dohraju i standardní střílečku, kvalitní, tak budu brousit po povrchu, že to ani vlastně jako nemá smysl, jo, jako budu si moc říkat, jo, já jsem to vyzkoušel, trochu budeš vědět, o čem ty lidi mluví, ale ve své podstatě tvůj domy budou jako takový rozpolcený, nebo takový neúplný, to bude to jako hodně povrchu, ale to je vlastně jediná věc, která mě na tom jako trápí, nebo svým způsobem mrzí, že si tím tak jako zúžíš ten okruh a třeba na sobě často pozoruju, že tím, že se volím ty kratší hry, a teď jsou to často nezávislé nebo epizodické věci, adventury a tak dál, což se mi líbí, jo, ale vnímám to jako, že se ten můj vkus tím i trochu ohnul, tak jednoduše řečeno, pak když se ke mně dostane nějaký blockbuster, tak s toho mám oči na vrch hlavy. A tím nemyslím, jako, že bych to přehodnotil, že bych tomu dal vyšší hodnoty, ale že úplně vlastně jako částečně nebo prostě dočasně ztrácíš vlastně kontakt s tou jakoby 3Ačkovou produkcí i ve smyslu grafiky a těch jako produkčních hodnot a pak najednou si říkáš, ježišmarjo, to je prostě úplně neuvěřitelný, jak to vypadá, protože já jako jakkoliv vidím rozdíly mezi těma hrama na pohled, tak mně se totiž přijde, že už dneska ty nezávislí vypadají tak dobře, že nemusíš hrát s nějakým jako přivřeným okem, abys to přežil, vůbec ne. Ale přece jenom pak, když prostě vidíš hru jako God of War nebo to, tak si najednou uvědomí, že vlastně kolem tebe se pohybuje obrovský množství titulů, který si možná tímhletím mým přístupem odepřeš. Mm-hmm. Hele, já to mám prostě, nebo mě to, že se pouštím jako po hlavě i do dlouhej her, tak u mě to je daný tím, že já prostě hrozně moc rád
jako hraju nový hry. Hmm. A je mi vlastně v zásadě jako jedno, co to je, ale prostě strašně mám rád ten pocit, že jako něco vychází, je to něco novýho. Jo, o většině her, který vycházejí, tak mám nějaký obrázek, mám nějakou představu, jo, do nějaký míry se na nějakou těším, na nějakou víc, na nějakou třeba ne, tak ji vůbec nebudu hrát, ale prostě ty hry, které hraju, tak jsou to prostě většinou, jsou to nové hry, já se málo kdy, fakt málo kdy se vracím k nějakým starým hrám, málo kdy, jo, jako sám od sebe, jo, mám třeba na streamech rozehraných x her, ale to prostě beru, jako že to mám jako takovou kontinuální věc, ale jako že bych si jako sednul takhle doma, teď jsem měl volno, a vyšel God of War, Far Cry, prostě jmenovat cokoliv, co vyšlo teď, poslední novým Kingdom Come, všechno. A já si říkám, a teď si dám Knights of the Old Republic. Na to se těším. Ne, to já prostě nedělám ani s filmama, jo. Takže to no, já nemám, no, čili no. Pro mě je to hlavní, jo, jakoby to řídící centrum té motivace je v tom, že hraju nové hry. A velmi často se mi stává, že ty hry nedohraju, velmi, protože taky nemám neomezeně času, jo, tím, jak se ten život člověka s tím věkem mění do velké míry, tak samozřejmě toho času ubývá na to hraní, jo, ale já jsem s tím v pohodě, mě to nevadí, já netrpím tím, co máš ty, jo, mě prostě nevadí, že něco nedokončím, jako nedokompletuju, jo, a pak jsou samozřejmě hry, u kterých jako opravdu chci vědět, jak to dopadne, chci si dojít na ten konec z nejrůznějších důvodů, někde je to opravdu ten příběh, někde je to čistě grafika, já se fakt netajím tím, že mám rád grafiku ve hrách, to vy všichni víte, jo, že prostě mám rád hry, když hezky vypadají, ale samozřejmě nesnáším dementní hry, co jsem doufám tady i projevil a dostatečně vysvětlil třeba u toho Far Cry, který je pěkný, ale je to blbá hra. Takže jako mě to vlastně nějak jako nevadí, že to nedohrávám. Spoustu her samozřejmě dohraju a mám prostě rád ten pocit, když je něco jako nový. Čerství ještě teplý. No já jako musím říct, že prostě ačkoliv to bude znít pro mnoho lidí téměř kacířsky a zcela jako z vážností této situace si uvědomuji, že naše pozice je v tomhle velmi nestandardní, protože někdo může nabídnout, že prostě my spoustu těch her dostaneme zadarmo nebo nemusíme si je kupovat, což na to má nepochybně vliv, i když musím říct, že spoustu takových her si i koupím, není to tak, že všechno, co hraju, to dostanu taky, zadarmo a neznám hodnotu té hry. Písečkový věci, multiplayerovky, to si ale jako mě neúctí vývojář dlouhou hrou, a pro mě krátká hra, i třeba za vyšší cenovku, neříkám za plnou cenu, ale jakoby není problém. Jo, samozřejmě sleduju tam nějakou tu korelaci mezi jako dílkou a cenou. Samozřejmě si myslím, že hra, která třeba trvá 3 hodiny, by neměla stát 1000 korun a podobně. Jako nejsem blázen. Ale ve svým podstatě jsem se přestal tímhle tím zamykat. A jestli bych si já něco přál, tak jsou to krátký 3Ačkový hry. Nebo víc jich, jo, že prostě. Tyjo, to je zvláštní. Normálně je to jakoby. Ale neříkám, že já tím nemyslím, že by se ty stávající měly zkrátit. Já tomu rozumím, ale, to bylo, ale aby vzniknul vlastně nový segment her, který budou vypadat jako skvělé, Battlefield, jasně. Prostě budou mít fantastickou grafiku, budou mít prostě herce, dubbing, prostě všechno bude to. Ale budou prostě trvat jako 2-3 hodiny, prostě jako film, ale jakoby rychle vzniknou, jo, budou mít adekvátní cenu. Nemluvím o tom, že prostě vysolíš prostě. Že to jde proti proudu tomu právě, co by to nechtěli, no, asi, to je to nejhorší. No, já souhlasím s tím, že určitě tohle není jako nějaký názor, který by měl nějaký větší zastoupení nebo výrazný zastoupení na tom trhu. Ale jsem přesvědčený, že spousta lidí, kteří s věkem o ten čas přichází, by takový hry vyhledal. A neříkám, že jich je moc, neříkám, že tady má vzniknout super subžánr, ve kterém bude každý měsíc vycházet 2 hry, ale jako kdyby třeba jednou za kvartál takový titul vydali, prostě i velký vydavatele, tak jako bych když já si, když já si myslím, samozřejmě nevím, jak na tom jste, jako co se onlineovek týče, jo, protože prostě já jako opravdu poslední dobou, když hraju, tak hraju zejména onlineové věci. A já si prostě myslím, že jako tohle právě ty onlineovky zastupují pro ty lidi. Ty, kteří nemají tolik času. Takové ty věci jako World of Tanks, jo, ale i prostě Counter-Strike, PUBG, nebo Trackmania, nebo já nevím, prostě Rocket League, Overwatch. Prostě tyhle ty věci to jako zastupují. Jenže pro mě ne v jedný ohledu. Protože nemají příběh. Protože nemají příběh. Já to chápu, a já totiž to je ten důvod, proč mě nejvíc vadí, že tu hru opustím. Ne protože jsem nekydlil dál ty nepřátel, ne, že jsem nevyjezdil další 10 okruhů, ale protože jakkoliv příběhy často kritizujem, tak já ty hry mě na nich zajímá, protože to pokud mě ten příběh tak blbý, tak to nejčastěji ani nehraju, pokud to není nějaká atypická hra, ve který příběh nehraje naprosto souhlasím jako roli. A právě to proto jako mě mrzí, že to je jako vypnout film prostě po 60 minutách. Jo, já tomu jako rozumím, ale jenom jsem ti chtěl říct, že možná lidi, kteří jako nepreferují ten příběh,
samozřejmě neznám čísla, jestli jich je víc, méně, to nevím, ale nepreferují příběh, ale chtějí jakoby rychlou tu zábavu nebo prostě jako věc, která jim nesebere čas. Hmm. A můžou to zvládnout po té, co vykoupou děti, dají spát, manželku posadějí k, já nevím, k filmu a jdou si zahrát. Nevím, co se tady se mnou zase děje, nějaké mutace tady. Tak, že prostě mají třeba tyhle onlineovky, ale jako s těma já s tebou souhlasím v tom, že to tak funguje, já to chápu, vím ze svého okolí, jako to máš pravdu, to by, a jsou to mobilní věci a tak dále, že já nechci prostě hrát ty věci na mobilech, já nechci hrát prostě třeba War Thunder, jo, nechci prostě hrát něco v browseru, nebo na Facebooku, nebo na takovýhle věci. Já si teďka, že jo, nejčastěji sám po hrách prostě jako je Firewatch, třeba Observer, ten už něco delší, mám rozhraný ten The Council, prostě, jo, to jsou hry, kterýma se mi zavděčíš, možná obecně by určitým lékem mohlo být to třeba to rozdělení na ty epizody i třeba titulů, i když o to se tady někdo pokoušel, že jo, třeba Sin Episodes a tak dále, že tady byly pokusy. Chci tím říct, že vlastně mě mrzí, že určitý žánry si tímhletím jako upřu. Ale zase na druhou stranu chápu, proč třeba epizodicky fungují adventury a proč třeba to nefungovalo u těch FPSek, nebo proč se o to někdo pokoušel a nakonec to nevyšlo. Tím chci říct vlastně celým, že jako si uvědomuji, že ten názor jakoby je menšinový a není to tak, jako, že bych nějakou povrhoval tou běžnou produkcí, jenomže fakt prostě to není o tom, že by tě hry přestávaly bavit, ale těch povinností přibývá, jako to zní jako prostě děsivý kliše. Chceš hrát stejně jako kolem. A přesně, ty, jako, tady je, ty furt prostě pořád. Hele, jako já mám stejný zájem. Pořád utkání hrát hry. Já vlastně furt chci hrát hry. Určitě jako vy, pokud máte třeba nějaký pocit teďka z našeho povídání, že jako nás přestávají bavit hry, tak vůbec ne. Mě, jako, mě hry baví úplně stejně, jako mě bavili před 10 rokama. Úplně stejně, úplně prostě chci hrát hry, prostě baví mě to, ale jenom spíš jako občas zvolím něco jiného, ale ještě pokud se chci vrátit jenom v krátkosti k tomu jako odrazování, nebo co tě odrazuje na tom jakoby nějakou hru hrát, tak u mě to není délka, nebo možná třeba domnělá délka, protože to třeba dopředu vůbec nevím. Jasně. U mě je to často i dopředu nějakýma informacima vykonstruovaná nějaká komplexnost. Mm-hmm. Já si třeba neumím představit, že bych jako jen tak z plezíru, jen tak z chutí ve volném čase, v té chvilce, kdy mám volný čas a kdy opravdu si chci jako něco sám pro sebe, pro radost zahrát, že bych pustil Pillars of Eternity. No, jasně. Bez ohledu na to, že miluju RPGčka, miluju dračák, miluju knížky, miluju prostě všechno, vím, že v tom je příběh, vím, že prostě je to propracovaný, všechno, ale jako mě odradí ta složitost. Mě odradí to, že prostě přesně po jako 5 hodinách jenom kloužeš po povrchu a nevadí mi těch 5 hodin, ale to, že prostě furt se do toho musím nějak nořit. Jo? Takže proto já možná za tomhle ohledu spíš sklouzávám. Zejména k těm multiplayerovkám, což beru jako takovou substituci jít si pokecat s kámošema, protože to už tak prostě je, já to neberu jako nějak jako kompetitivně, že bych se s tom snažil být nějaký super dobrý. Interaktivní social chat. Přesně, takový jako social chat a zároveň jako trochu adrenalinu a prostě nějakého jako pocitu sounáležitosti z nějaký kooperace. A nebo prostě hraju, jak jsem říkal, novinky, jo, s tím, že to jsou většinou, to jsou takový ty jako mainstream a trochu vlevo, trochu vpravo. Mm. Jo, a když už mám hrát něco jako složitějšího, nebo komplexnějšího, spíš než složitějšího, tak už to jako musí být, jako musí to být opravdu takový, jako že už třeba nad tím jako dlouho přemýšlím a říkám si, jako, že je to i zároveň taková jako z mýho pohledu jako povinnost, jako jo, nebo něco. Pillar jsem recenzoval první díl, že prostě jako to jsem bral jako povinnost, ale zároveň jsem si to hrozně užil, takže to je trochu něco jiného. Ale to je to, co mě odrazuje na těch hrách možná, ale ne dýlka. No. Já tam mám ještě jakoby jednu věc, která do toho vstupuje, ale spíš jakoby pozitivně, co dokážu ocenit, je, že jsou tady žánry, který právě bych si nemohl zahrát, kdybych jako se nechával tou dílkou úplně svázat, to jsou třeba open worldové hry. Hmm. Ačkoliv to mám někdy jako na houpečce a ne vždycky jako mi třeba nějaký rok mi přijde, že třeba celkově se mi nevtrefí do vkusu, tak obecně hraju docela rád. A dokážu na nich ocenit a obecně na hrách, pokud se rychle dostaneš do akce. Z toho důvodu, že vím, že mi vždycky hrozí, že to nemusím dohrát, že nebudu mít dost času, tak mám ze všeho nejradši, když ta hra rychle se rozjede. Dokážu ocenit rychlej start a start takovej, že nejenže mě ta hra jako nenudí na začátku nebo nesvazuje, ale kdy i ty možnosti, o kterých ty si mluvil, co nejdřív otevře. Ne, že by, jako samozřejmě, vždycky je tam něco, co se musíš naučit, osvojit si, to respektuju, ale abych jako měl už z těch prvních hodin jako plnohodnotný zážitek z toho hraní, a co je pro mě neméně důležitý, aby jsem tu hru mohl hrát po menších kouscích. Protože krom toho, že obecně toho času je celkově míň, tak těm hrám jsem schopen věnovat jakoby menší, kratší seance. To a jestli mě něco potěší, tak když ta hra jako úplně banálně, jako
třeba průběžně ukládá, má smysl jí zapnout i na půl hodinku, rychle naběhne a můžu jí rychle jakoby schodit. No, prostě věci, na kterýma jsem dřív vůbec jako nepřemýšlel, nebyly pro mě důležitý a najednou prostě já už jako bez jakéhokoliv přehání téměř nikdy nemůžu počítat s tím, že bych se jako zavrtal jako ke hře na 2 a víc hodiny, nebo 3 a víc hodiny, ty 2 jakoby, jo. Takže prostě, jestli mě něco dokáže namíchnout, tak je to prostě dlouhý start, pomalej rozjezd, dialogy odklepává, loadingy, který když už se třeba vyšetřím tu půl hodinu nebo hodinku, vím, že mám necelou, tak se nad tím zamyslím a řeknu, to nemá smysl ani zapínat. Jo, takový to, že prostě najednou si řekneš, to ani jako se nevyplatí. A není to tak, že bys nechtěl, ale fakt občas to tak u některých her je. Člověk si prostě jako začne za cestičky, jak si ty hry rád jako zahrát, ale zároveň u toho nestrávit tolik času, což je jako zajímavý. No. Na tady prostě jako principu stojí ty mobilní hry, který na tady to přímo útočí. To je prostě jako řada rychlých seancí, kde dostáš okamžitý feedback a proto lidi tolik žerou. Protože prostě ty jasně rychle vidíš, že máš nějaký úspěch v té hře daný, přestože je to nazvané jako neměřitelná hra s tím, co chodí na konzolích a na PC. No. Já jsem už takový, jako, že já bych ty mobilní hry prostě se jako na milost úplně vzal. Prostě mě to za stole mi vadí, jako, že jako, když už chci hrát, tak prostě něco, co jako má smysl přesně, a co mi právě dá příběh, nějaký zážitek a tak dál. Všichni říkám, že jsou mobilní hry špatný, to ne, ale nějak to úplně jako asi nebude moje substituce, takže já prostě doufám, budu vždycky možnost a prostor si vždycky nějakou normální hru zahrát a nemít z toho jako výčitky a zároveň jako pořád si udržovat jako prostě přehled. Proč se směješ? Protože výčitky je to, co mám dost často, když jakoby hraju hry a je to v dobu, jako kdy třeba Magdalena nespí, protože se to s tím pro mě úplně jakoby nevyhnutelně spojilo. Že vlastně kolikrát se mě dostanu do hrozně špatných situací, že to vůbec nestíhám zahrát, nebo že potom pak po nocích úplně u toho usínám, ale musím to udělat tak, protože si to vyčítám míň, nebo je to jenom pro mě přítěž a vyčítám si to míň, než když prostě úplně banálně jako řeknu Kristině, hele, já fakt potřebuji teďka hodinku, dvě tomu dát, prostě jako jděte se projít nebo prostě něco, já se vám k vám pak přidám a pak celý 2 hodiny, co to hrajou, na to myslím jako, že jsem chtěl být s nima a že vlastně jako to, co dělám, nechci. No hele, já bych tohle z toho emo povídání, kam se nám takhle se zvrtlo, bych to radši ukončil tuhle chvíli, protože Bůh ví, kam bychom ještě zabrousili do jakých dalších stinných stránek našich duší, ale jenom tak jako poselství na závěr tohle bloku. Zabijeme se až příště. Přesně, zabijeme se až příště a rozhodně to neznamená, že nás hry nezajímají. Konečně jsme na konci, to bylo naše emo povídání, rozhovor s Honzou Vondrákem. Já to dělám docela často. Já jsem zase vedný všech. Každopádně, kluci, jsme na konci, přetahujeme zase samozřejmě jako docela časově. Dobře, už chceme jít domů, já už chci spát, už jsem unavený. Končíme. Nicméně, to možná pán přijde, ještě máme pár minut. Nicméně, kluci, potřeba ještě na závěr se rozloučit nějak formálně, oficiálně. Pojďme to udělat, budeme galantní. Takový rychlý to zase nebude, tak snadná ta smrt nebude. Hele. Kluci, co se odehrálo ve vašich životech tenhle týden? Zdeňku, začneme tebou. Co jsi viděl zajímavého, co jsi slyšel? Hele, já jsem lidi, kteří mě sledují na streamu, tak jsou už jako takový nervózní, protože já jsem prostě fakt jako třeba zase 8 dní vůbec jako nedělal nic jakoby takovýho toho svýho. Ale plně jsem se oddal prostě tomuhle, takže pořád cirkou neustále sledujeme to, jak krásně roste číslo sledovanosti našeho dokumentu. Už jsme přesáhli 70 tisíc, takže myslím si, že by to mohlo v nějakém horizontu blízký budoucnosti klidně někde na tu stovku zaklepat, což by bylo pěkný, ale samozřejmě tím, že se to jako povážlivě zpomaluje, nicméně ještě se chystá jeden takový jako kick. Zároveň už jsme přemýšleli i nad nějakýma bonusama, který bychom vám třeba mohli i v rámci tohoto dokumentu ještě tak nějak jako připoslat, takže už i tam něco malinko řešíme, pořád by bylo co vydávat. No a jinak nic, no jako jsem ponořený, dneska jsem šel spát o 5:30 ráno, aby jsem stihl vydat tu recenzi na tu 9:00. Potřeboval jsem Honzovi dát co nejvíc času na to, aby to mohl hrát logicky, takže jsem takový jako dneska jako unavený. A ještě nám do toho hezky zítra skočí taková pěkná věc a to je to, že jsme byli pozvaní na preview event hry Detroit Become Human a budeme si moct popovídat s jedním z vývojářů, budeme si moct tu hru zahrát, takže určitě vyjdou minimálně 2 videa, jedno čistě dojmy z hraní a další taková nějaká jako reportáž, lomeno rozhovor, čili super skvělý materiál, fakt jsem jako nadšenej a jako ještě furt to ze mě jako nevyvrchalo vůbec, jako naopak jsem takový jako motivovaný prostě to jako dělat, ale dneska bych fakt šel rád spát, takže... Budeš brzo, nebudeš. Jirko, co ty? Ale tenhle týden to je prostě strašně rychle a vlastně ani nevím, co se v těch jednotlivých dnech stalo, protože mi přišlo, že to bylo jako z práce domů do postele a tak dále, jako že prostě skoro nic, jakoby, jo, že nic jsem zajímavého neviděl, nic jsem zajímavého neslyšel, nečet pořádně, tak to prostě je.
ale je fakt, že taky jako jsem podobně jako Zdeněk průběžně sledoval ty dozvuky toho dokumentu, tak jako je to takový dítě, že jo, takže tě zajímá, jak si to vede. Zdeněk to dobře zmínil, jako, že to chodí v takových vlnách, ta sledovanost, takže pochopitelně teďka už jako neočekáváme, že by ty skoky byly velký, i když na kous, že je tady ještě nějaká možnost, že by se to trošku skrz nějaký takový ty, že jo, vlnky, jako když hodíš kamínek do vody, někam dostalo, protože jsme předtím pozorovali ty impulzy, ale jinak jako určitě to pro nás není zklamání, naopak mě to příjemně potěšilo, protože ten dokument vycházel, já nevím, kolem 7 hodiny nebo tak nějak prostě večer v pátek. A já jsem doufal, že to bude mít do 24 hodin 10 tisíc a že do konce víkendu to bude mít 20 tisíc. A v skutečnosti to mělo 10 tisíc už ráno, já nevím, za prostě 8-12 hodin a 20 tisíc to mělo právě do těch 24 a do konce víkendu to mělo, já nevím, 40 nebo něco. Prostě naskákalo to fakt rychle, ty první čísla, což bylo super. A já jako největší radost jsem měl prostě z toho, jestli to objevovalo v těch ostatních médiích, ať už českých nebo zahraničních. To je asi jako pocit, který jsme nezažili předtím, protože jako celý je to prostě nový v tom, že jako my jsme ty, kteří píšou o někom jiným, protože my nejsme ty, co dělají ty hry. Ty hry jsou to důležitý, že jo, ne nějaký pisálci. A tohle byl vlastně první úplně ojedinělej moment, kdy vlastně někdo psal, když ne o nás, tak o tom dokumentu nebo o něčem, na čem jsme pracovali, což bylo prostě mimořádný. Asi nejlíp to ilustruje ta situace, kdy se toho chopili některý z těch větších médií, jako byl třeba britský PC Gamer, a nebo britský PC Gamer, který leta používáme, jako jeden ze zdrojů novinek píše o věci, kterou ty si dělal, na ní se podílel, a od britského PC Gameru to přebírali další média, což bylo super, takže někomu to asi bude připadat samožersky, ale musím říct, že nás jako celkem těšilo třeba sledovat, kam se to všude dostane, jo? Že hele, už je to ve Francii, tamhle francouzský weby to píšou, německý to píšou, a německý GameStar a další, maďarský řecký. Jo, jako vím, že to je prostě velká ambice, ale nebudu lhát, jako potěšilo by nás, kdyby se to třeba ještě časem objevilo nějakým zázrakem třeba na Kotaku, nebo kdyby se toho všiml nějaký z těch velkých nadnárodních serverů, ale... Zbíjí slony venku, promiň. Nejspíš tam umírá prostě nějaký stádo. Slonice. Ale co mě třeba nadchlo, a možná podobně, jako kdyby se toho zmocnil takovýhle nějaký jako velký zahraniční médium bylo, že prostě jako 99% českých herních webů a projektů a i videoprojektů o tom úplně nezjištně referovalo, což mi přišlo, bylo prostě fantastický, že jako to považovali za tak zajímavý, že to prostě jako nebrali věc konkurenční, ale brali to jako zajímavý materiál, na který chtěli svý diváky nebo čtenáře upozornit, což bylo prostě naprosto skvělý, když to najednou viděl prostě na všech těch webech našich kolegů, ať už se s nima známe nebo neznáme, že to nějakým způsobem reflektují, a ne na těch herních, že z toho by bylo prostě Hospodářka, Chlupě, Živě prostřednictvím Doupě, na Živě.sk, prostě na slovenských webech taky samozřejmě, který bych z toho nechtěl vyloučit. No prostě super. Takže v tomhle ohledu to bylo prostě pro krásný nás výsledek. Jako moc pěkný se na to dívat, a jako za tu odezvu, to ani nejsem slovenskou slovy jako popsat, s jakou pokorou jsme přijali jako tu vlídnou kritiku, nebo jak bych to nazval, jo. Protože prostě jsme opravdu pořád jako se vší jako vážností a jako pokorou opakovali, že nejsme žádní dokumentaristi, ale obyčejní novináři, kteří se to učili za pochodu, prvně to zkusili, a to, že se to lidem líbí a že jako nehledali ty chyby, ale užívali si ten obsah a že jim to přišlo dobrý a že by chtěli, aby něco jsme takový udělali v budoucnu, to nám jako dodalo strašně moc energie a chutí třeba opravdu se s něčím takovýmhle zase za čas vytasit. No. Tak třeba to brzo přijde. Petě, v krátkosti, co ty, jak dopadl featuring, kolik se prodalo kusů, nevíme. Netflix, nový doporučení z Netflixu, krásný nový pořad, objevil jsem, jmenuje se to Fastest Car, je to pro lidi, co mají rádi kary. Nejrychlejší auto. Je to nejrychlejší auto a je to zajímavý formát, kdy oni vezmou tři bydláky, kteří si prostě postavili káru. Ještě chybí jeden, co má ten supersport. Tři lidi, co mají ty, Ondra má supersport, kameraman náš. Tři lidi, co mají prostě svoji podomácku postavený auto a snaží se ho jako nějak porovnat v nějakém jako čtvrtmilovém závodě proti supersportu. Mm-hmm. Typicky je to jako takový typický americký styl, kdy samozřejmě tam řada příběhů těch lidí, kdy jo, to já vodím, protože brácha v tom autě umřel, tak to přestavuju, abych jako vyhrál a ukázal mu, že na to mám. Samozřejmě ty jako superkáry vyhrávají většinou, takže pak se ten názor toho... Tam jsou to takový ty vraky z kategorie, takový ty, co si ten chlapík teďka stavil tu raketu. No jasně, ale to má jako tisíc koní, že jo, třeba, takže je to jako prostě postavený z nějakého bláta se šorťáků a on pak říká, samozřejmě nějaký Ferrari předjede během prvních 10 metrů, prostě je to vyřízený. A pak říká, on byl to skvělý závod, těšilo mě tady být poražený Ferrari. Takže docela pěkný formát, samozřejmě
samozřejmě je to takový to americký pozlátko, kde každý má nějaký příběh, ale je to docela svěží. A jako je takový náhled do té sféry těch sleeper aut, což jsou přesně auta, které vypadají jako normální stroje a zároveň jsou extrémně rychlý. Takže docela pohodový, docela příjemný na podívání. A to je jako zásadní velká věc, kterou jsem viděl tenhle týden, takže my se konečně rozloučíme a půjdeme pryč. Ale je čas, přetáhli jsme zase úplně neskutečným úplně způsobem, ale nic, to musíme nechat všechno ostatní na další týden. Budíme se brzo zase. Tak jo, tak se mějte hezky. Děkujeme za veškerou přízeň, kterou nám projevujete, palce, zvonečky, cinkrlátka a všechny další věci. Moc za ně děkujeme, sledujte sociální sítě, sledujte nás třeba i na našich osobních Twitterech, kde padají tyhle ty různé věci. Mějte se rádi a hrajte videohry. Ahoj. Čau. Ahoj. Ježíš ty vole, to je prostě strašný. Proč je to vždycky takhle, vole? Otevřem dveře, aspoň vidějí, že jdeme do hojinu.